Dámy a pánové, za celý tým je mi velikou ctí vás přivítat u vánočního speciálu pro rok 2015. Před vámi je obrovské video a já doufám, že je obrovská porce zábavy. Pakliže se k videu vracíte nebo se nějaké hry nemůžete dočkat, tak stačí kliknout na její animovanou miniaturu, která vás přemístí rovnou na vámi zvolenou hru. Speciál nám dal obrovskou práci, proto budeme rádi, pokud ho ohodnotíte, případně napíšete nějaký komentář. Nejvíce postihni ale budeme, když si každé z 8 videí užijete. Děkujeme. Dámy a pánové, je nám velikou ctí vás přivítat u prvního a obecně u celého tohle úžasného vánočního speciálu, který doufáme, že se vám bude co nejvíce líbit, protože bude opravdu velice objemný. Jak vidíte, takhle na začátek hrajeme společně s Lukášem, pozdrav tady lidi. Zdravíčko, zdravíčko, hrajeme Killing Floor jako každý rok. Přesně tak, jako každý rok, někdy dokonce vícekrát, protože Killing Floor je taková krásná eventová záležitost, nejenom takhle na Vánoce, ale dokonce i na Halloween. Pravděpodobně tohle bude poslední zářez do té eventové, do toho eventového dění, jelikož začínají nám pomalu docházet mapy, nebo spíše touto mapou nám spíše už došly mapy právě k těmto eventům, jelikož tvůrci se teď soustředí hlavně na nově vycházené nebo nově vyvíjené Killing Floor 2. Takže tímto pravděpodobně ukazujeme taky poslední zářez v těchto eventových záležitostech. Tuhle mapu, o téhle mapě jsme už váhali minulý rok, že bychom ji dali. Nakonec jsme zvolili tam tu, kterou jste viděli ten minulý rok nečekaně, ale myslím si, že tak jako tak je dobrá a že vás snad, doufám, bude bavit co nejvíce. Já myslím, že ona má každá mapa něco svoje. Přesně tak. Já myslím, no, to jsem chtěl říci, že myslím, že bychom měli jít blíže k tomu obchodu, než zabiješ toho posledního, ale jo. Dobrá. No, tak ale ten, by se tam doplazil, aby jsme... Ale dobrá, tak jdeme na léský obchod, jak vidíte, hrajeme, nebo mohli jste vidět, že hrajeme na 7 vln, což je stejné jako minulý rok. Já myslím, jako si, že standard. Je to takový standard a ta délka je akorátní právě k těmto videím, protože samozřejmě tohle nebude jediné video v tomto vánočním speciálu. Ten vánoční speciál bude opět napěchovaný snad zábavou a určitě videí, takže budeme se snažit, aby to bylo co nejatraktivnější pro vás. Tak co naplníme, ale... Přesně tak. Tak strám, já, moc já si tady koupím. Já si tady koupím asi tuhle krásnou pušku za 200, což je super cena. A něco hezké, jo, ale já mám... nemám moc peněz. Taky nemám moc peněz, ale tak... To bude ale, dobrý, Lukáši. Tommy Gun nebo Bupup? Tomík je dobrý, Tomík je fajn, ale hrozně cuká, ale je dobrý. Já jsem Bulpíka měl a hlavně stojí půlku jenom, takže já si koupím zatím Bulpíka. Dobrá. Tak jo. A tak možná, že si... Vylezu ven na to prostranství, protože... Tady na tom krásném vánočním náměstíčku, které je tady na středu zdobeno zvláštním výčnělkem, pravděpodobně bude za chvíli veliká akce. A víš, co je výborné, Lukáši? Nevím, kudy se vyleze zase. No tudy, kudy se tam zaléza. Tam tu jenudy nejde. Víš... Výborné je, že ten obchodník je tady kousíček, takže můžeme tady bojovat krásně na tom plácku, což je což je super. Se mi to zpomalil. Zvládáš, jo, říkáš? Zvládám, ta puška je bezvadná, na to, že stojí 200, tak je fakt super. Hmm. Taká westernová. Já mám asi za 3 kila, Bulpíka. Chyba. Jsem ho tam rozložil. Já nevím, jestli jsem ho já náhodou nerozložil, my jsme na něj stříleli tak ve stejnou dobu. Nevím, ale zůstal tak jako, bugnul se v té zdi, při takový krásný pouze. Jej, padá. Krása. Hezké, no, jinak samozřejmě tímto, jelikož je to, počkej. Dobrý. Jelikož je to první video, tak bychom vám
tím jakoby chtěli popřát hlavně samozřejmě krásné svátky. Přesně tak. A celkově to období, abyste si užili, dostali dárečky celé, jak se chtěli. Přesně tak. Ale úplně bez toho, bez kebule. A obecně doufáme, že se vám prostě ten vánoční speciál bude líbit. Doufáme, že bude alespoň tak dobrý jako ty dva předchozí vánoční speciály. Spíše, že bude ještě mnohem lepší, protože se snažíme vám tam vybírat co možná nejlepší hry a letos to je hodně zaměřeno na společné hry, takže tam bude méně těch našich jednotlivých, ale více společných, takže myslím si, že by to mohlo být ještě pro vás trošku atraktivnější. Co bych si koupil jenom? Tak, co pak Trench Gun? Už no, tak jsem to prodal, nemohl se na nic moc. No, tak jako můžu... Trench Gun, sakra, můj oblíbený Trench Gun ještě není k koupi. M4? Ne, počkej, ta M4 má to hledí pitomý. Ono bez toho tam není vidět. Víš, co já jsem si koupil? AKčko, ano? Já jsem si koupil kuši. To jsem si myslím, že kupoval, ale ona prostě... Mám pocit, že je pomalá, nebo jakoby tam tak... No tak jako kuš nebývá zrovna mezi nejrychlejšími zbraněmi obecně. Nevím, tady do té chyby bych si to asi nekoupil. Tak já to zkouším hlavně, aby to bylo co nejatraktivnější pro vás, pro diváky, když ať si tady užijeme. Tyjo, takhle, když se na to koukám, tak ta vánoční výzdoba je vážně hezká. A tady je dokonce santovatá dílna. Tak to je super. Se jdu podívat? A je tady zamrzlý nějaký člověk, no. Teda elfík nějaký, nebo ten skřet, nebo hnusák, nebo něco takového. Tak, kde je Martínek? Tam a někdo je tady pověšen na lízátku. Teď na to koukám, jak tam hezky visí. No on je tady víc na tom lízátku. Já myslím, že bychom mohli pomalu směrem jakoby k tomu obchodu, abychom pak se nezdržovali. Co by tady, neviditelňáci? Viditelní neviditelňáci. Já jsem je tam viděl, parchanty. Je hodně pomalá, no. To bude zlatý AKčko. Ten tu M4 měl. Ale mám achievement. Jo? Aha. Jas. Hej! Oh, šučá! Na tím se totiž hledí a nedá se odendat, nebo nevím, jak se dá odendat případně. Kčá! A ono s tím hledím, když na to máš furt koukat. Kčá! Z toho to nejde. Ale jo, jde. No, já to nemám, jak to není zaměřovač, prostě blbě se s ním střílí. No tak jasně, není tam zaměřovač, ale... Ale dá se to. Ale to AKčko je takhle lepší tom. Když se s ním střílí. Ale tak je to taky standard. Ježíš, tady je to ale hezké tady nahoře. Jsem se ani nevšiml. Ubři, se skuta, on se propad, hej! On už se jsem jednou zabil za tebou. Dobrý. Ano, totiž jak mi to neubralo ani život, tak jsem o nich trošku nevěděl. Jo, jasně, to by to ubralo ve skýčku. Mm. Jo, kvečkem se vlastně léčí. O, tady zraci hlavičky. taková krásná vánoční atmosférička. Je, našel jsem pistolku, mám duálky. No, to tady občas bývá. Mm-hmm. Super, off. Tak pojďte. Ať mečoune. Jeden granát. Počkej. Já říkám, pojď mečoune. A zrovna jsem nabíjel, on se za mnou rozjebě. Takový ten pocit, jako když couvám a ty za mnou vždycky běžíš, že mě zapíchneš. Nebo zapáčidluješ. To nemám rád. No jo. Ale je to sranda s tou kuší docela. Jo. Jo jo. Já potom, když vydělám, tak si koupím nějaký plameňák nebo nějaký bouchák. Já hlavně teďko si chci koupit Trench Gun, což je moje snad nejoblíbenější zbraň, je to taková brokovnice, která střílí ohnivý broky. Je docela v uvozovkách levná a hrozně silná, já ji mám hrozně moc rád. A zabije jich víc? Najednou? Ale jako je fakt dobrá, Trench Gun je to hodně dobrý, já nevím, můžeš ji zkusit? Můžem si dát jednu vlnu Trench Gunovou. V čem je? Ohnivým, Firebug, čtvrté zprava. 4, Firebug. Trench Gun, dobře, mám na ní. Mm-hmm. Tak fajn. Tak je fakt dobrá, jako, já ji mám hrozně rád. Dobře, vyplníme aimou. Aimbook. Fajn, bylo mi 92 liber. Výborně, budu mít. No jo, duálky hezky mám už, tady vezmu dáreček ještě. Já mám taky. Dobře, tak já jsem připraven. Já taky, já už tady docházím. Tam je obří sněhulák vzadu. Ty krása. Tady je obří sněhulák vzadu. Já se jdu podívat. Je. Škoda, že tě nevidím, tak já už tě vidím. Už nevidíš. Tady je, tady. Tak
Ukáž, je, tady je pán ve zdi, takový hezky zadělaný hlava. Pán ve zdi zadělaný, no, klasická vánoční atmosféra. Mně se tady, mě tady nejkrásněji dokreslují tu atmosféru, ty oči právě plavající. Je, to jsou prostě typické Vánoce, plavající oči v nějakém, v nějaké žulči. Plavající bulvy, no, prostě no klasika, jo. Vánoční klasika. A co na ní říkáš? Docela drtička, ty jo. Že jo? Já ji mám hrozně rád právě. Ale už to začíná být také drsnější, co? Ty vlny. Pohoda. Tak, já se olečím. Obchod je tady kousek, tak to je co dobré. To sakra, co to bylo, ty ve? Nějaký vlk? Chodící, vypadá, když mi měla svěděrací kazajku z nějakých chlupů. Jo, to je taková ta řvoucí čarodějnice, když bych to tak nazval. Jo, granát, to házím granát, dobrý. Nabijím. Mně se hrozně líbí, jak to dokresluje ta hudba, víš co? A my to tady řežem prostě. Paráda. Výborně, to bylo rychle. Já si Trench Gun ještě jedno kolo nechám, protože jim mám vážně rád. Koupím si nějaké pistolky. Je fajn, ale já jsem vlastně nějaký plameňák nebo něco. No jasně, tak. A prostě mě asi brkovnice nikdy moc nepřirostou k řadničku. Já si koupím a pistolky nevím, jestli na ně budu mít čeče. No, tak co se vezmem? Tohle, že bych zkusil? Zkusíme. Hele, mačeta, tohle to je místo nože, nebo to je... Ty jo, to nevím úplně. Nevíš. Zkus. Ale tak jako mačeta je dobrá, že jo? Tak jako to nemusíš nějak váhat, jestli si ji koupit já nebo ne. Ne, je k noži ještě. Je k noži, tak to je dobré ještě. Jo, tak já si ji nechám, ale jako muset. Já jsem si koupil nějakou novou pistol. Kouknu se... Wow, docela kanón. Kanón. A počkej, já naplomenovat nemám. Další vánoční tematická ozdobička, panečku. To je opravdu hezonké. Aha, jasně, tak mače to nechci, protože já zase nemůžu jít asi něco jiného, ono to nepobere, tečiš. Tak hleda, dát pryč Strange Gun, že jo? Ten už jsem dal, a tady to nepobere. Wow, mám ten duálky. Obří sněhulák nad námi. Hele, já zkusím duální ty revolvery, ohnivý. Ty jsou dobrý. Za litříka. Ty jsou vážně dobrý, ty mám rád. Tak fajn. Hele, pojď se na něco podívat, pojď sem. Tady si stoupním. Lebečník. A kouni se nahoru. Na toho sněhuláka. Ty krása. Vyškej, to je ten, co jsi říkal, já jsem... No to je, jako je to ten samý, ale jinde. Není jo. To tam ten. Ne, to on byl totiž předtím za plotem takovej nějakej... A ten byl pak malej úplně tomuhle, to byl třeba velký jako... Cipně! Jako ten plot. A tohle je opravdu jako... To je trošku velký sněhuláček, no. Velikej. Ty krás, ty jsou fakt dobrý, ty jsou jo, velikej. Já vím, jsou fakt dobrý, no. Teda, ty se než ty se než jako nabiješ. Tak, to revolvery, no, klasika. Ale pojď jdeme směrem, zase další achievement, ty já docela to jedu. Pojď směrem k obchodu. Jasný. Asi můžem tudy, touhle s tou roudou. Pojď touhle roudou, tady jo. To ještě neznám. Hele, tady je... On nás dožene, pojď touhle roudou. Já jsem v vesničku. Jo. To je krása. Ej, padaj. Krása. Wow. To je hezký. Že jo? Tady jsme vlastně nebyli, snad fakt. Asi ne, no. Jsi to tak viděl. No jo, Santova dílnička. Typické Vánoce z Klipor. Krása. Ale tak jako takhle u nás podobně Vánoce vypadají. Mhm. Jako... Ono, jakmile nazdobíme ten stromeček, tak my máme doma takovou kletbu. Jo, a že začne vylezat spousty zombíků. Jo, já nevím, jestli to máte taky. Podobný. Bráhu, nám to prostě vyleze. Nějak to, my máme stromeček ještě po dědovi. Teda po pradědovi, pardon. A ono to prostě drží v sobě nějakou kletbu. Jo, u nás to taky podobný, vždycky brácho vyleze, on vypadá taky po ránu jak zombík. Jo, takhle. Ale víš co, my se s tím jako vždycky každý rok vypořádáme. My prostě máme, přestože nemýváme kapra, tak hodně lidí se ptá, proč prostě máme připravený ten sekáček. No, na zombíky samozřejmě. No na zombíky, přesně tak, no. Tak. Tyjo, to si jako pěkně daleko hezky. Ten revolver? Ten je dobrý, já vím, no. To pojď, zaměříš, pojď, tyjo, dodáky. Pojď směr. Jo, to je poslední. Tam ten asi? Není. Ještě jeden.
já bych na něj zkusil tuhle tu pistolku. To pak je hoch. Vždycky někde sám Bloom má tady, hledá nás, hledáme jeho, obcházíme se. Já bych tady proto raději zůstal a moc se neobcházel. On si nás najde, on bude šikovný určitě. No já se stejně jen tak lehce tady na okraji, to je stejně kousek, kouknu. Já se tady koukám zase ven. Haló? Haló? Kde pak je ten mrcha jedna? Kde pak seš? Ale za tebou, neviditel nějak. Aha. Jej. On z dálky fakt nebyl vidět, skoro já říkám, co to tam sakra. Nějaká šmouha chodící. Martin zase za sebou prdí. Už jsem chtěl utíhat monitor, tyjo, co to tady. O, dárečky zamrzlé. Tady nás přivítali lepky k obchodníkovi, to je výborné, to vždycky potěší. No jo, a já si vezmu něco úplně jiného, trench gun, pryč. Já asi taky, i když jako tyhle byly fakt oblíbený, ty se mi líbily moc. Ale tak jako proč neskoušet další věci, že jo? Flare, revolver. Tohle je super brokovin se za 3600, to na to úplně ještě nemám, jako něco zajímavé. Granáta, wow. Že bych si zkusil. M4. To je nějaký fireball launcher, ale to je jenom DLTčko. Já zkusím M4 s granátometem. Ještě nějakou zbraň? Mám ještě místo? Mám místo. Já jsem plamenomet. A jeden revolver. Plameňáčka, hezky. No jo. Tady se nedá doplnit jakoby to? U toho. Náboje. Nebo plameny. Střílí ten granátomet. OK. Tak pozor. Lukosíčák. Wow. Jsem zažeh. Jsi to zažehl? Já teď zažehnu tohoto pána. OK. Jsem ti zapál hlavu. Aha, takhle se střílí granáty. No tak teďko se pomějou ty hnusáci. Tak nic vedle. Tak příště. Ať zapálím ochu. Zapojíte plamenové tenky, až tak ježiši. Ježiši. Tyba, ty podaj hack šestky tady. Pálič. Hack ječej. To je hrozně rychlý ta M4. Mně chybějí zatvrdé byčky. Ooooooo. Oh. Tak se to tady roztříklo. Kam jdeš? Já jsem tady, ale hochu. Jsem dlouho neviděl Left 4 Dead bitch. Mhm, myslíš witch? Witch. No. Ne, a teď je za mnou. Co je? Ty je klátíš. Že jo? Jako křipka. Hořící praskající boomer? Co víc přát? Ano, prosím. Sakra, to je dobré. Achievement. Flaming hell. Tak počkej, já zkusím ještě na revolver. Ještě 9 jich je, dobře. Ding. Krása, to je trhač končetin, panečku. Tak se tady přebiju, ty vole, nějaký stříleč, tamhle. Jo. Já mu tam pošlu dávku plamenů. On taky posílá dávku plamenů. Tak jsem mu poslal dávku. A explodovala mu hlavička. Trader je tady kousíček, tak to je fajn, to je fajn. Ještě 4 zbývají. Za náma, neviditelně, dobrý. Další. Tady. A posledního necháme na pospas osudu. Na po co? Na pospas osudu. Jo. Ať se zapíchne na lízátko třeba. No, já se obávám, že sám se nezabiju úplně. Byť někde. I když by to bylo samozřejmě dobré. To bude zase neviditelný nějak určitě. A tak ty se aspoň rychlí. A vidím ho. Slyším nějaký křik. Hej, hlavička. Je, tam se něco otevřelo. No teď jo, tady je obchodník. Dobrý jo, já jsem točil po šipce tady, víš. Tak, M4 je dobrá, ale pryč s ním. Plameňák je dobrý, ale taky asi pryč s ním. Tak, tohle bude 6. vlna ze 7. Tak to já si ještě můžu něco trošku to a vezmu si tuhle brutální brokovnici. Brutální? No. Dual Magnus. Víš, jak je taková ta super brokovnice z GTAčka 4? Jo. Tak to je ona. Shotgun, Haunting Shotgun, Vlad the Impaler. To je taky zajímavý Vlad the Impaler. To jsem si myslím, že střílí takové hřeby. Jo, a to je ta AA-12. Prosím. Ta AA-12? Jo. Taky není mám.
Já se vemu Vlada. Dobře, vem si Vlada. Tak pojď Vlado. Mě zajímá, jaká je ta HSG 1, ta by byla taky docela zajímavě. Je, tady jsou stromečky. Já ji zkusím prodat, ty můžu vždycky. Vyť jo. Káš. Ono je vlastně 7 kol a bosák. No. To je docela hele, rychlovka. Ono je 7 kol a bosák? Ale já mám pocit, že bosák je v tom sedmém. Myslíš? Tam přece bosák, ale i ty, že jo? I uvidíme, normál. Uvidíme. Dobrá, tak já se vemu tu burkovnice, to je docela rychlá. Burkovnice? Burkovnice, je ona má hezký výhledí. Jo, ty máš tuhle stu, jasně. Takovým zeleným tím, hezky svítím. Jo. Ježiši. Jo, a co krát, co děje? Někdo se směje. Ne, to se nesměje. To byl smích? Smeho. Jo, to byl spíš nějaký. Granát! Oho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 h
to dobrý. Jsme 20 sakra. To je jak když tady někdo má těžký kulomet, nebo nějaký obrovský bosák. To já jsem se dal teďka si najednou, to prostřelilo. No, jako docela, já mám ty brokovnice, rášek, já mám ty brokovnice tady fakt rád. Jako v jiných hrách je taky úplně nemusím, ale tady jako je mám fakt rád. Protože tady je to docela něco jiného, no. A hlavně mě se na téhle hře líbí, že z nich cítíš vážně tu sílu. Jak ono to amputuje i ty končetiny, víš co, všechno. Co tady, tak je to prostě úplně ještě vánoční. Haló, haló, Marťo? No? Dobrý, pohodě. Už jsem se prostřídal tady. Jo, počkej, sorry, nabiju. Pohodě. Takže právě jsem se nedokouknul, tyba, byl jich tady mě trochu moc, ale jelikož ta brokovnice fakt prostřelí na ty zeď, tyba, tak se není problém se těma UFOma prostřílet. Ježišmarja. Tak, ještě poslední, no výborně. Je, mám poslední násobník. Hele, možná ještě než ho zabiješ, když tak trošku se přiblížíme k těm. Jo, já jdu k obchodu. Jo, výborně. Protože Kory, jestli tohle bude opravdu ten bosák, tak abychom byli připraveni na něj. Já si myslím, že je 7. kole a pak bosák. Počkej, teďka je 7. vlna za 7. Teďko už je 7. No, mi to tam psalo 7. za 7. Nebo jo, ale byl ten první, takže asi. Tak tím pádem jo. Dobrá, tak já si nakonec jemu asi Vlada. Na bosáka, jo? Mm. Dobrá. Sice úplně nevím, co to je, ale... Taková nastřelovačka hřebíků, klasická. Je. Yeah. Tak pojď, Vlade. Co bych si ještě... Hlavně se... Zaprvé se vyleč a vem si brnění. Jo, to já se léčím. Dobrá. Tak, co pak na toho? Bych ji prodal a... No. Oh. Golden handgun. Husk Fireball Launcher? To už jsem myslím jednou měl v nějakém videu, ale proč to sakra nezkusit? Jo, ale to je DL... U toho jsem měl samý DLCčka. Ne, točkej, u toho jsem to rozklikal, pak to šlo. To je možná, ale já nějaké DLCčka mám, takže... Co to je? The Orca Bomb Propeller. Vypadá to jak nějaká ryba. Fakt, vypadá prostě jak nějaká zlatá ryba s nějakou ploutví. Jak to střílí? Jo, to je tohle. Jo, to je dobré. Ale je to DLCčko, takže to mám smolíčka trošku. Tak, to je dobré. Fader. Tak pojďte na střeleváci. Já vám... Je ten jelen tady. Jo. Tak je tady. Dámy a pánové, blížíme se... 8 za 7. 8 za 7, blížíme se k závěru našeho... to je on?
A tady leží nějaká brokovnice. Nemůžu vzít. Máš plno. Mám plno. Přesně tak. A kde je ten bosák? On se nás bojí nebo co? Au, dopak. To vás chcí to docela rychle. A pak to docela nabíjí teda. Oho. No. A. Ho, bosák, ho. Mám tu na tebe a střelu vás. Devon. Jau, Weiss. Hnus a... No tak nic, dobře. Ty jsi umřel? Jo, on umřel. Jo, ne. Dámy a pánové, tohle bylo Killing Floor. A my se uvidíme za chvilinku. Co to sakra? Ne, kurva, ne! Je všechno v pohodě, lásko? U Freddyho. Tady Joe, je tam Henry? Ahoj, Joe. Ne, Henry tu není. Dozvědí. Ale schání tě Luka. Vydrž chvilku. Alvaro, kde sakra seš? Doma. Hele, vy ta právě zbalili, proto... Spouš? No prdele, fajn, zavři hubu a poslouchej. Pamatuješ na ten kšeft s lískama, co dělal Vito, že jo? Právě jsme zjistili, že nás někdo napráskal. Kdo to byl? Nějaký chod, co maká na benzínce kus od tvýho baráku. Já toho vado zabiju. Nezabiješ. Zatím mu jen pošleš zprávu, aby si uvědomil, do koho se to sere. Pokud skončí na kriplkáře, je to v pohodě. Ale nezabij toho chlapa, to by byl moc velký průser, jasný? Jo, jasný. To doufám. Až skončíš, stav se v baru. Kurva, zatraceně, do hajzlu, kde mám kalhoty? Jestli je na Mafii 2 něco opravdu krásného, tak je to její zimní období v zasněženém městě. Proto se s touto hrou setkáváme i v tomto vánočním speciálu. A jakmile vylezeme ven, tak uvidíte sami, jak moc krásné a atmosférické to opravdu je. V úvodu jste mohli vidět, že se děje něco opravdu vážného. Když to řekneme po mafiánsku, tak Vita zabásli, někdo ho, potažmo celou naši rodinu, napráskal a my, hrající za Joea, což je Vitův nejlepší kamarád a vlastně kolega z mafiánské rodiny, musíme zjistit, co se vlastně stalo a dát za vyučenou tomu zpropadenému svědkovi. Takže jdeme ven a uvidíme, co nás tam bude vlastně čekat. Slyšela jsem vás tou flundrou. Měla bych zavolat policii. Vy jen žárlíte. O tom si můžete nechat jen zdát. Jo, pořádnou noční můru. Líbí se mi, že přestože Mafie 2 je vážná dospělá hra s vážným a dospělým příběhem, tak občas to takhle krásně proklene takovou komediální vsuvkou. Není to tam nikterak náročně napasováno, ale opravdu takové příhodné a hezky atmosféru dokreslující. Stejně tak atmosféru dokreslující je to překrásné prostředí. Když se na to podíváte, sakra, ta zima z toho jenom čiší. A přestože to není nic úplně vánočního, tak ta atmosféra té zimy je úžasná a opravdu myslím si, že velice dobře vystižena. Já si vezmu nějaké vozidlo. Myslím, že tohle by mohlo být příhodné, přestože je takové hezky dobové, tak snad bude docela dostatečně obratné a rychlé a pro naše potřeby dostačující. Takže já vyjedu takhle na ulici, na krásnou zasněženou ulici, dokonce s krásnými, nebo s krásnou dobovou hudbou v pozadí. Je to prostě super, mně se to hrozně moc líbí. A vidíte, že nám lehce posměhává. Ulice jsou zasněžené, chodníky jsou zasněžené ještě více a celé je to takové hezky dovánočně naladěné. Já teďko samozřejmě jedu na tu benzínovou pumpu, kde by měl být ten práskač, se kterým mi trošku asi vytřeme podlahu a trošku mu srovnáme fasádu, snad když to se povede dobře. Mělo by to být jenom kousek od mého bytu, takže za malý moment tam doufám, že dorazím. Tak, nejezdím úplně nejslušněji samozřejmě, ale také nejezdím jako... nějaké hovátko a prasátko, takže snad to moje auto odnese bez nějakých škrábanců nebo s rozdrcenými plechy a tak, já tady počkám. Zelená, jedem, tak sakra, co, je hrozné, výborně. No jo,
Tak co, už by to teoreticky mělo být tady za... No jo, už ji vidím, tu benzínovou pumpu, je to tady za tou zatáčkou. A uvidíme, jestli tam ten dotyčný bude, protože mám s ním nějaké nevyřešené spory. Jo, seš tady, výborně, tak asi tady zaparkuji hezky v klidu, protože Joe řeší všechno v klidu samozřejmě, to určitě všichni víte. Vylezeme ven z vozidla a jdeme si s ním míru milomě popovídat. Tak tady seš! Musíme si promluvit. Jak se ti to líbí? A do prdele! Pojď sem, ty hovado! A do prdele! Tak tohle nevyšlo ani podle mých a určitě ani podle Joeových představ, takže začíná honička a dokonce ve vozidlech, takže hned takhle v úvodu tady máme krásnou honičku ve vozidlech. Ta hra je jimi prošpikovaná samozřejmě, nejenom akcí, ale i honičkami ve vozidlech, určitě se ještě k nějaké let dostaneme a uvidíme, jak daleko dojedeš. A jak to tak vidím, tak daleko asi ne, protože nejezdíš úplně nejlépe. Prosím, já to fakt nebyl. Nic jsem nikomu neřekl. Musíte mi věřit, to byl Stan. To on koupil ty lístky, přísahám. Sorry, kámo, ale to už jsem slyšel. Já nelžu, to Stan to řekl policajtům. Ne já, přísahám, prosím, prosím. Fajn, budu dělat, že ti věřím. Kde toho Stana najdu? Právě už tam šla šichta. Jel rovnou na vlakový nádraží. Na vlak v 5, co jede do Birklandu. Nebude se vracet, dokud nebude muset svědčit. Víš, co se ti stane, jestli jsi mi lhal? No dobrá, takže prý za všechno může Stan, nějaký Stan, který se snaží teďko odjet z města, že ho nalezneme na vlakovém nádraží, takže ty chceš odjet z města, tak to teda, to ti nedaruju. Jedeme samozřejmě na vlakové nádraží, protože dotyčný Stan, který to prý všechno napráskal a za všechno může, tak se odsaď snaží zdekovat, ani náhodou, nemá šanci, bez šance, kamaráde, a to nejsi žádný můj kamarád. Tak jo, máme samozřejmě časový limit, abychom se tam dostali v určitém rozmezí časovém, protože určitě nesmíme dopustit to, aby on se z toho města... aby se z toho města dostal. Já jsem to tady vzal trošku zkratkou, ale možná moje autíčko to odneslo s lehkými škrábanci, naštěstí pořád je velice dobře pojízdné, takže uvidíme a na to, abychom dorazili včas ke Stanovi na to nádraží, bude snad stačit. Tak co, tebe musím předjet nějak, ale nechci se samozřejmě vybourat. No jo, tak, krása. Dobře, sice lehký škrábaneček, ale v pořádku. To zasněžené město je opravdu hrozně krásné a dokresluje úžasnou atmosféru. Jak jsem říkal v úvodu, tak hrajeme za Joea, což za kterého ve standardní hře nehrajete, hraju DLCčko jménem Joe a dobrodružství. A pokud byste si chtěli zahrát i v normální hře v zimním období, tak není problém, i normální Mafia 2 obsahuje právě v úvodu takovéhle krásné zimní období a ta atmosféra je úžasná, překrásná. Tak, tady jedou policisté, takže já nechci jet moc rychle okolo nich, samozřejmě bych si mohl zapnout omezovač rychlosti, ale já hned, co to půjde, tak zase dupnu na plyn. Jo, my už jsme naštěstí na tom nádraží, tak je to v pořádku. Tak jsem se nemusel bát, protože jsme to stihli celkem s bravurou a s přehledem. Tak a já doufám, že Stan bude mít dobrou vyřídílku, protože by si měl zatraceně připravit, co mi řekne. Hej Stane, kam pak to jdeš? A do prdele, Stan nám utíká, dobře, takže musíme chytit Stana, protože on si s námi nechce povídat. To je parchant, no dobře. Umíš přeskakovat na vlak? Já taky umím přeskakovat na vlak. Dobrá, Joey. Tak, vidíte, že tady je takováhle akční honička, tentokrát na nohou, nebo po svých, když to řeknu takhle. Na vlakovém nádraží, doufám, že tady nejede nějaký vlak, naštěstí ne, takže můžu krásně pronásledovat Stana. Stan, který si s námi nechce povídat, teda to je parchant, no dobře. O to víc mě naštváváš a o to víc je jasné, jak s tebou Joe... Nebo co s tebou Joe udělá, protože Joe má opravdu takové neortodoxní výslechové metody a myslím si, že budeš toho docela litovat, že si takhle utíkal.
Mohli jsme si v klidu jako kamarádi promluvit. Ne, kecám, ale mohli jsme si promluvit trošku ve větším klidu, než takhle při útěku. Ty jsi uklouz, co? No jo, no. Ona je zima. Víš, ono to klouže. A člověk nakonec nemusí dopadnout úplně nejlépe. Třeba jako ty, že jo, za chvilinku. A to bude asi konec tvého útěku, kamaráde. Teď chci, abys mě fakt pozorně poslouchal, Stane. Dneska v noci vypadneš z města. A ať tě ani nenapadne přilézt zpátky. Ale stejně to nic nezmění. A tohle mělo jako znamenat co? Nic. Ještě ti zbývá 9 prstů. Nebo by ti stačilo jen 8? Je tady ještě jeden. Chlápek, co ví o víc věcech, nejen o té bloupačce. Prokurátor říkal, že vás všechny dostane. Ten prokurátor vám jde po krku. Zruší vám celou tu vaši partu. Kdo je ten chlap? Netuším. Nevím. Jen jsem slyšel policajty, že ho někde drží v bezpečí. Já asi tak důležitý nebyl. To si nebyl, zapamatuj si to. A teď stávej, jede ti vlak. Jak jste slyšeli a viděli, tak se nám to začíná docela vyhrocovat. Stan nebyl jediný. Policie má dalšího práskače, kterého drží někde v utajení. Takže naším úkolem je zjistit vlastně, kde pak je ten práskač a následně se s ním hezky po mafiánsku, hádejte jak, vypořádat. Tak, já si potřebuji zavolat teďko Lukovi, takže laskavě vypadni. Vypadni. Padej. Potřebuji volat. Tak, výborně, děkuji. Ou, no dobře. A sakra. Bránit se začín, dát úplatek, 400 pade. Pohodička, myslím si, že naštěstí peněz mám dostatek. V pohodě, já si chci jenom zatelefonovat, děkuji. Ne, já si chci jenom zatelefonovat, Takže zavoláme Lukovi a zjistíme, co vlastně máme dělat dál. Hele, tady Joe, chci mluvit s Lukou. Jasně, vydrž, je tady. To je Barbar. Čau, už je hotovo. Jo, ale je tady ještě jeden chlap. Co ti myslíš? Ten opičák říkal, že prokurátor má dalšího. Někoho, kdo prej sundá celou rodinu. Skurvel z Maseo, já to věděl. Kdo to sakra je? Píší Maseo. Sebrali ho minulý měsíc, je to retardovaný debil, ale mohl by nás všecky prozradit. Kurva, hele, poslouchej. Musíš zjistit, kdo mají schovanýho. Je mi fuk jak. Jo, jasně. A hele, co vy to? Starej se o Mazea, my se postaráme o Vita. Takže my teďka musíme nalézt toho svědka, aby stejně jako vy toto neodnesla celá naše rodina, což by bylo opravdu nemilé. A musíme nalézt detektivy, kteří jsou poblíž policejní stanice a oni nás snad dovedou k tomu místu, kde mají to snad už brzy nebohého svědka schovaného. Takže si to namíříme na policejní stanici. Hrozně se mi líbí, že i v průběhu té mise se tak lehce mění počasí, mění se to vyznění toho města. Protože když se podíváte, tak ono sněží o něco víc než ze začátku. Trošku je více pod mrakem, trošku je tady mlha lehká a ta zimní atmosféra je o něco zase ještě intenzivnější, než byla v tom úvodu, kde to bylo všechno takové hezky prosluněné a krásné, občas spadla nějaká vločka, teďko vidíte, že dokonce mi to začíná zasněžovat mé vozidlo, trošku začíná bělat, je celé takové zasviněné, protože když určitě sami, jak víte, tak když i když je v zimě opravdu hodně sněhu a všude je bílo, tak ty silnice jsou opravdu velice rychle zase pěkně zašpiněné a zasviněné a potom následně jsou takhle zasviněná i ty auta. A přesně tohle to ta hra krásně vykresluje a vystihuje a mně se to hrozně moc líbí, protože to není jenom atmosféra toho, že je tady sníh, ale je to atmosféra celkově, že jsou tady takovéhle detaily, které jsou opravdu v realitě a člověku to opravdu zlepšuje ten samotný pocit z toho hraní, že si opravdu připadá, že je v zasněženém městě, které opravdu má tu hezkou atmosféru. Dobrá, tímhle vás už nebudu teďko zdržovat, my se dostáváme určitě poblíž té policejní stanice k těm detektivům, kteří snad napráskají to místo, kde je schovaný ten svědek. Tak, tamhle už jsou, takže já si tady takhle opravdu hodně nenápadně v protisměru...
směru zaparkuji. Jo, kapitán, když mě poslal dělat hlídače. Vyřiď si to s prokurátorem. Takový svědky snadno nenajdeš. Navíc mě napadá spousta horších způsobů, jak trávit čas, než celou noc hrát karty. Já jen říkám, že mám na práci lepší věci, než hlídat nějakou mafiánskou krysu. No tak už to vyklop. Hele, víš co? Možná budeš mít štěstí a přijede plnej nákladák frajer. Vy fakt umíte chlapa rozveselit, co? Jo, děkovat nemusíš. No, takže vidíte, že detektivové nasedli do auta a já je musím samozřejmě sledovat, protože s trochou štěstí nás dovedou na místo, kde právě mají schovaného toho svědka. A že my toho svědka opravdu potřebujeme dostat a zneškodnit a vyřadit, to je úplně asi všem jasné. Takže jedeme hezky pomalinku, nenápadně se musíme za nimi držet. Naštěstí tyhle mise, nebo části těchto misí, nejsou tak frustrující, jako například byly v Grand Theft Auto San Andreas, protože tam to bylo opravdu, někdy až moc frustrující. Člověk se musel držet v přesně daném rozmezí, aniž by se ztrácel, aniž by byl moc blízko. A k tomu ještě ti, kteří jste měli honit, se chovali tak opravdu podivně a zvláštně, protože oni absolutně ignorovali veškeré okolí a prostě jeli si po své trase a snažili se ke svému cíli dostat tak jako tak, takže to, co způsobovali mezi tím startem a cílem, bylo někdy až opravdu komické a často nepříjemné, protože to znepříjemňovalo to sledování. Tady je to naštěstí docela tak decentně hezky udělané, takže si nepřipadáte, že sledujete robota, ale že sledujete prostě nějaké vozidlo. Stačí, když jste v dobrém rozmezí, což já se snažím být, samozřejmě, stále se snažím, aby jsem je měl v dohledu, aby jsem na ně viděl, tady vyjeli teď do tunelu, takže já trošku zrychlím, protože myslím, že si to můžu dovolit. Oni totiž očividně také zrychlili, trošku se mi možná i vzdalují, no, myslím si, že to nebude na dlouho. Tak, vidíte, že já se dostávám k přehradě. To je další věc, co se mi líbí a jsem vlastně rád, že hrají tuhle misi, protože v průběhu této mise se vlastně dostaneme na mnoho různých zákoutí. Nejenom, že jsme se dostali na několik míst ve městě a jestli jsme si užili tu městskou džungli, tak se dostáváme i takhle mimo to město do lehké přírody. Samozřejmě není to žádný venkov z Mafie jedničky, je to spíše opravdu jenom takovéhle lehké okolí toho města, ale opět to je něco hezkého a něco zase jiného než ta městská džungle. Tak teď jsem moc blízko, takže tadyhle je nějaká kalamitička, nebo když to řeknu takhle, tak jeďte, výborně, a můžu už je zase pronásledovat. Já mám nějaké okrvavené vozidlo a pěkně zasviněné, teda sněhem, wow, ale hodně zasviněné, chtělo by umít, docela by hodně chtělo umít. No ale aspoň jsem více takový nenápadný, víte co, v naleštěném vozidle tady si jedz prostě. Pomalu je ozařovat ve zpětném zrcátku, v jejich zpětném zrcátku, to by asi také nebylo úplně ideální. A oni tady zahýbají. Jachtový klub, no dobře, takže tam, že byste drželi svého svědka. Takováhle úzká cestička tady, dobře. Uvidíme, kam mě až zavedete. Wow, jde to trošku do smyku, což je teda jako docela opodstatněné vzhledem k tomu prostředí. Tak, hezky, přetočit, hezky, to autíčko se docela drží náhodou. Tak, tudy raději nepojedu, já to raději vezmu takhle okolo. Tak. No. Tady je už naštěstí rovinka, takže už to snad bude bez problémů. Já je teda nevidím, ale předpokládám, že tady moc nemohli uhnout nebo zahnout někam jinam. A očividně tomu opravdu tak nebylo, a my se musíme dostat nějak dovnitř, fajn. A když se podívám tady, tak tady vidím stopy, tím pádem teoreticky tudy bychom se tam snad mohli dostat. Uvidíme, naštěstí jsme opravdu hezky dobře oblečeni, takže přestože jsme tady u vody a v takovémhle mrazu, tak nám snad úplná zima nebude. Přes ty kry? No dobře. OK, fajn. Já tady půjdu raději takhle opatrně a pomalu, protože oni
Když si, na ně stoupnu, tak jakž takž reagují na to, jak já po nich chodím, což je samozřejmě opodstatněné. A hezky v klidu a pomalinku. Dozvíti. Na, přinesl jsem ti kafe. Díky, mrznou mi tady koule. Říkal jsem ti, že si máš vzít teplý hadrele. Mám na sobě to samý, co ty. Akorát já stojím tady venku, zatímco Chris asi sedí v teplíčku a pohodičce. Bingo! Takže Chris asi sedí v teplíčku a v pohodičce, jo? No dobře. Tak jo. Samozřejmě, já tady nechci rozpoutat peklo, protože nechci vyplašit našeho svědka, což je asi opodstatněné docela, že? Takže musíme hezky potichoučku. Padá sníh. Tvé tělo padá k zemi. Padá sníh. A tvé tělo padá k zemi. Ještě, že tady mám ten radar, kde vidím, kolik jich tady je a že jich tady teda je opravdu hodně. Já bych teoreticky tohle mohl obejít, ale jo, Thompson se mi opravdu hodně líbí, takže já si tady ještě zaspívám. Padá sníh a tvé tělo padá k zemi. Výborně, tak vezmu si toho Thompsona, protože ten se může potom hodit, třeba. Doufám, já se přesto budu snažit to projít co možná nejtišeji a nejlépe. Ale kdyby se náhodou něco zvrtlo, nikdy nevíte, jak to může dopadnout. Dobře. Tady je opravdu hodně. A nelíbí se mi to, jak tam stojí, takže já to tady zkusím takhle přelézt. Což by teoreticky mělo jít. Když tady vylezu, doufám, že si nevšimnou mého obřího skýnu. Lehká narážka na to, že by měl Joe zhubnout? Nemyslím si. Nic moc. Hej, už jsi byl v tom pajzlu, co otevřeli kousek od stanice. Ne. Co ty? Jo, s Oumalým jsme si tam včera dali pár piv. Nebyl jsi včera ve službě? Jo, copak máme zase prohibici. Navíc, k čemu je ti odznak, když ho nemůžeš občas využít? No to máš recht. Tak jo, půjdu se ohlásit. Měj se. Krásný. Komentář a krásná konverzace mezi těmito dvěma v mém podání padouchy, samozřejmě. A to se mi na Mafii líbí, bylo to už v prvním dílu a teďko to samozřejmě ve dvojce je také. To, co ty postavy říkají, jak mluví a tak. Tak, tamhle. Toho zabíjet se mi úplně jako nechce teďko, protože by to asi nemuselo dopadnout úplně nejlépe. Au. OK. To mi připomíná, máš těch 20 babek, co mi dlužíš? Fajn. A co ty? Tak tebe já takhle dostanu? Výborně, hezky potichoučku a v klídku to projít. Doufám, že si nevšimnu té mrtvoly. To by bylo opravdu hodně nemilé. A věc, kterou bych opravdu hodně nechtěl. Já se naštěstí dostávám k tomu svědkovi. Což je pro mě jen a jen dobře, pro něj samozřejmě mnohem méně. Tak, hezky. Tyjo, tady ale jich je, ono by se sem teoreticky dalo vtrhnout s tím Thompsonem a prostě je... Ne. Hezky opatrně. Tak. Tamhle další. No dobře. Tak pojď. Jak je tiše zabít? Tak. Naschledanou. Wow, to bylo opravdu hezké. No a tady už by měl být náš dotyčný svědek, takže doufám, že se tam dostanu. Tak, výborně vypáčíme dveře a těš se na nás, protože ahoj. A sakra. Náš svědek utíká ve svém ryževoučkém autíčku, což se nám opravdu nelíbí a my teda musíme
po jeho stopách a v jeho stopách ho pronásledovat. No dobře, chtěl jsi to, máš to mít. Tohle opravdu bude nehezké. A nehezké pro tebe, protože už jsem s tebou měl hodně trápení a už mě to nebaví. Takže skončíš opravdu hodně špatně, to mi věř. Tak jako tak musíš být odstraněn, takže já si to ještě pořádně užiju. Ty seš vážně blázen, ne? Na to jezero, na to zamrzlé jezero vjet? Ty seš blázen, ne? Sakra, teď to tady může kdykoliv křupnout, prasknout a propadnout se. Ha, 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 tím pádem tam můžeš křupnout, prasknout a propadnout se i ty, co? No dobře. Hehehehe, tak já tě trošku... No, sakryš, ty seš parchant. Dobrá, takže bude honička na zamrzlém jezeře? To je jako jméno pro nějaký film, honička na zamrzlém jezeře. Tak a myslím... Sakryš, ty parchante. Já tě nenechám tě odjet. Tady to pěkně klouže, takže ono samozřejmě ho dostat třeba mimo tu zamrzlou část, nebo jakkoliv ho tady vystrčit, aniž by sem vystrčil i sebe, je docela obtížné, protože ono to hodně klouže. Ještě vidíte, že se to tady tak zabaluje do takového sněžného hávu, ale já doufám, že tě brzo už dostanu, protože už s tebou jsem měl opravdu hodně trápení. A doufám, že to, co jsi říkal teď, Joe, že se nestalo, protože i když... Je to možná na tomhle místě docela opodstatněné, tak to ne. Končíš, kamaráde. A to nejsi žádný můj kamarád. Krása. No tak si skončil opravdu nemile. A já si tady vezmu své vozidlo, které teda podle mě jen tak mohlo přežít. Začala krásná, klidná hudba. A my jsme splnili hlavní náš cíl. A s kouřícím autem v zádech na zamrzlém jezeře opouštím toto nemilé a nehostinné místo a musíme se dostat zpátky klukovi, pokud vím a tuším, abychom si s ním samozřejmě vyříkali všechny ty věci, protože pořád se dějí nemilé věci a to hlavně to, že Vita zabásli a vzhledem k tomu, že je to náš opravdu nejlepší kamarád, tak je to věc, kterou jednoznačně nechceme. Tady jsou policisté, já myslím, že oni netuší vůbec nic, co se tady vlastně stalo, doufám, naštěstí. Možná, že když zrychlím, tak bude ještě nějaká policejní honíčka takhle na závěr a v skutku ano, dokonce poměrou, nelíbí se jim, jak jedu rychle. To se jim nedivím samozřejmě, ale já myslím, že oni mi nebudou brzo stačit, že se jim za chvíli ztratím. Líbí se mi ta atmosféra dokreslena tou dobovou hudbou, protože ta dobová hudba je hrozně moc krásná. Stejně tak to bylo v Mafii 1, tady je to pomocí rádia děláno, když to v Mafii 2 tam byl prostě hudba v pozadí, v jaké jednotlivé části města jste byli. Také to bylo ale velice hezké, tady už je to řešeno klasickými radiovými stanicemi. Tak, policii jsem se zbavil... Tak jedu krásným zasněženým městem, blížím se pomalu k samotnému závěru a doufám, že se vám tohle video líbilo, nebo tato část tohoto našeho vánočního videa líbilo. Můžete očekávat dokonce ještě, když to řeknu takhle, jeden zářez pomocí nebo mafie, jelikož ještě Lukáš bude natáčet v tomto našem vánočním speciálu první díl, ale nechte se překvapit, to uvidíte sami. Já se s vámi teď loučím, jdeme dovnitř a uvidíme, co nám Luka vlastně řekne a jak to všechno, to, co jsme započali v tomto videu, dopadne. Hele, chceš se hádat se šéfem, Henry, co? Já si to myslel. Starej se o tu svoji děravou nohu. Fajn, uvidíme se pak. No? Hotovo. Fajn, dobrá práce. Tak jak je to s Vitem? Sehnali jsme mu nejlepšího právníka ve městě, za chvíli bude venku. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Do prdele. Kurva, co to sakra je? Říkal jsi, že opustí. Tak za prvý, kurva nezvi tak. Za druhý, promluvíme si o tom zítra, ne teď. Padej domů a vychladni. Přijď ráno, je to jasný? Jo, no jasně. Ten blbej skurvisin. Kdo to sakra zase je? Jo. Joe, poslouchej.
Henry, slyšel jsi, co se stalo Vitovi? Ten malej buzerant říkal, že se o všechno postará a Joe, pak... Joe, zavři na chvíli hubu a poslouchej. Hele, svíte, mi to líto, ale nemohl jsem s tím nic dělat. Ty ale musíš poslouchat, právě ses dostal na Lukův seznam. Co to má jako znamenat? To znamená, že tě zabijou. To se stane, Joe. Musel si ho pořádně nasrat. Máš tak 5 minut, než si pro tebe chlapi přijdou. Jo, jen ať přijdou. Seru na ně. Co s nima chceš dělat, frajere? Pozabijet je? A co bude zítra? Hele, máš 2 možnosti. Buď vypadni z města, nebo zůstaň a chcípni. A Joe, to, co jsi pro mě udělal v tom lihovaru, teď jsme si kvit. A další hrou je Counter-Strike Global Offensive, který hrajeme s Lukášem. Yes. Hrajeme noční verzi zimního Dustu 2, což je opravdu krásná a nádherná, hrozně moc hodící se mapka do našeho vánočního speciálu. A tuhle mapu, samozřejmě pokud by se vám líbila, tak si ji můžete sami stáhnout z workshopu. Stačí tam jedno kliknutí a máte ji ve hře, je to hrozně moc úžasné. Odkaz na ní máte v popisku videa. A tak nyní jinak... se... No? Dáme do samotné hry. Hrajeme mod Gun Game. No, Arm Race se to jmenuje Arm tady. Race, jasně, no. Ale jinak je to klasická Gun Game hra. A tahle mapička je opravdu hrozně krásná. Pro ty, kteří by nevěděli, tak jde tady vlastně o to zabíjet nepřátelé. A po každém druhém zabití vlastně dostanete novou zbraň. A takhle se musíte proskákat všemi těmi zbraněmi, které tady v tom levelování jsou. Takže je tady vlastně 32. 32 levelů. 32 zabití. 32 zabití na 16 levelů, přesně tak. Hmm. Neboli 16 zbraní. Jo. Ne, sakra, ty jedeš. Jo, to no počkej. Úplně jako jsem to nedoufal, že vás zabiju oba. Tak, krásička, krásička. Super. Jak ti to jde? Máme stejně, máme 3 oba. No výborně, no tak to je krásné, já, to, se, samozřejmě, já se samozřejmě budu snažit to velice změnit. Hej, level 2. Už jsem lepší. Fakt? Jo. Hustoles. Já tady klátím ty moje křipka. No. No, ty sklátila jak skřipku. Ten stromeček tady, dokonce no, tady jsou slyšet i prskavky, když jdete okolo něj. Ta mapa je opravdu hrozně moc hezká a líbí se mi, jak komunita v tomhle vlastně maká a vyšlo teďko v tomhle kolem vánočním období, když to řeknu takhle, spousty vánočních nebo do Vánoc laděných map, respektive předělávek klasických Counter-Strikeových map právě do takovéhle zimní podoby. Jo, tam byly 3, já jsem do nich kalatil, došel mi náboj, jak jsem se skoval a pak jsem vytrčil hlavu a... Bang, bang, bang! A jakože no. A tě zabili nebo... A mi zabili. Já jsem myslel, že jako... A se mi tam všechny vystřílil. Já jsem myslel, jako, že si vystrčil tu hlavu a teď si jim to tam všem ukázal a nakázal, jak umírat a ono... Ono nic, bohužel, no. Vystřílil jsem celou tu vlnu, co tam stála. Bohužel, no. To byl můj sen a plán, ale bohužel... Je vždycky tak hezký, když prostě vystřelíš jednu ránu, jeden výstřel uděláš a prostě zabiješ tou headkou. To je prostě tak uspokojivé. Uspokojivé. Tak co, kolik máš ty? Máš 6? Dobrý, tak už seš na tom hůř. Ej, zabil jsem. Už ne? Už se je beru, kámo. Koho si bereš? No, už je kalátím zase. Jo, zase jo. Sakra, já jsem tě, malem jsem tě zabil, jsem měl za tebou. No, ale držím se ti, kamaráde, držím se. Jo, držíš se, je to dobré, je to fajn, mně se to líbí, tahle hra. Víš co, teď jsem si uvědomil, že tady je v té mapě nějaký skript asi na sněžení prostě, nebo něco takového. A že sněží, když seš v budově, jsem si... Ale jinak ta mapa je opravdu hezká, takže tohle je opravdu jenom malinkatá vada na krásce. To bude, huh? Vedeš, jo? Dovede, dlouhý. Sakra, nabijím. Arčo, nabijím. Ne, 10-10. Tak to je super. Sice máš jenom 3 zabití a mám 6, ale tak hele. A mám víc asistencí. Mám jednu. No já žádnou, dobře. Ale myslím si, že můžu být spokojený sám. Jo, se. určitě, je to fajn tahle hra zatím. Tak, já vás nějak zkusím obejít. Kam mi tak došlo, že Counter byla moje snad první hra, kterou jsem hrál u tebe,
Jak jsem neuměl ovládat, pamatuješ, jak to na to myši... Jo, na to si vzpomínám. A teď jsem tě zabil. Jsem tam tou myší lítal, tyjo. Dominuješ mi. To jo, a víš, co byla moje první hra? Takováhle. Ne. Half-Life 1 Deathmatch zase. Takže jsme to měli docela podobné. Ne, tu od Lomháku. No jo, on má jako od středoku. Ne, to byl ta jenom s optikou. Ty máš jako 14. Do prčic. Mám brokovnice teďko, tak ojejaj. To není dobrý. To se dlouhám, ty vole. To ne, Marťo. To jako jo, mám tě, hele, jako mám tě rád, jo, ale poště se bojdu najednou. A to je, jsme byli hned s tebou. Já se přiznám, Lukáši. Já tě v téhle hře nemám rád. Já vím, ty používáš kódy. Jo, já používám kódy. Kódy, to víte, no. Sakryš. Dříve, když jsem měl PlayStation a na tom jsem začínal, tak žádný cheaty nebyly, prostě byly kódy. Dříve, tady jich je. Hromada. Mně se hrozně líbí hlavně ta mapa, prostě ta vánoční atmosféra je úžasná, doufáme, že se vám obecně celý ten vánoční speciál líbí, opět do něj bylo vloženo hrozně moc práce, stejně tak jako každý rok, mnoho pravděpodobně probdělých nocí mých při editaci, ale prostě stojí to vždycky za to, já to dělám hrozně moc rád, přestože to dá hroznou práci a my doufáme, že se vám to líbí, ajajaj. Do pitlíku mýho. Ne, tvýho ne. Ne, 11. Marťo. Ano? Proč? Jdu jen tak. Sakryš. Au. Co se vyhráváš? No, tak protože... To se ty stává. Mě nemáš rád. Ty jsi měl rád, tak ty ušetříš. No. Jo, už mám brokovnice. No, to ne, nevím, jestli je nějaká výhra. No, já je popravdě moc rád nemám, ale vím, že když vždycky někam zaběhnu za roh, tak tam pochátím většinou. Ach ty rohy, že jo? Ach ty rohy, no. No ano, ach ty rohy s bombami. Jinak samozřejmě tahle mapa je Ach ten roh, tuto mapu je možno hrát nejenom v tomhle modu, ale i v klasickém, takže ne... Sakra. No scope, bitches. Tuhle mapu je možno hrát i v klasických modech, takže pokud se vám líbí, tak nemusíte se omezovat jenom na ten Arm Race. Takže můžete to hrát i v klasickém modu. Kde jste, kluci, protivní? Ci? Protivní. Nebo jenom protivní? Protivní. Jenom protivní. Ajaj, někdo tady jde. Au, tyhle tady byly tři, na mě to ne. Já už mám pistole. Tyhle ty máš 24 a 14, jo? Když jsme měli oba 10-10. No já vím. Já jsem za tu dobu dal 14 bodů. Se to prostě nějak otočilo, no. Ach, ten bod byl. Ten mi dává. Jej! Zase to. Zase dlouhý. Dlouhý, tyjo. Dlouhý skill, tyjo. Dlouhý zemřel na schodech. No. Ho. Veselé Vánoce. Na schodou. Tamhle je. Umři, bile, bote bile. Zase ten bote byl. Ten mi dává, ten už mě zabil dvakrát, teďko za sebou skoro. Kdo mě předehnal? Kdo tě, tebe někdo předehnal z botu? No já jsem byl první, jsem druhý, jo. Jo. To je smůla. Jak tohle bylo hodně vtipné, já jsem někoho zabil při skoku zrovna. Umři, když mám rukovnice, hajzle. Smetek, to není možný. A smetek vlastně je dobrý slovo, to je vlastně jako špatný kus. No jo. Špatný protiteraz. Ježíš, chudák ten zakrvavený sněhulák tady. Jo, to je smutné. Ty vogos! Ty jsi kokos. Ach jo. Ach ne. Oh. No, já mám pořád 14, já se nemůžu pohnout z toho blbýho čísla. No Bartě má 27, to je bezvadné, opravdu bezvadné. Tak kudy mám jít, Je, já mám dvě berety. Jsem nevěděl, že tady jsou. Sakra. Už sakra, umři. Ty já jsem na něj vypadl 3 bloky a on nejde na umřít. Ne a ne umřít. Tyhle ty jsou... Gregu. Já jsem říkal, že ty brokovnice nejsou žádná výhra, Lukáši. Já vím, ale tak... Předtím by to s těma docela šlo.
Ach ne. Mně se líbí, jak se to hrozně obrátilo. No, to sakra. Ale máš 15. Ne, nemáš, to je jiný. Já jsem čekal tě na prvním místě. Ve zase, vystřelím na něj jednou a on mě zabije hned. To ne, a taky má brokovnici. Tak. Lalalalalalalala. Zvolil dlouhánku. Když já mám brokovnici, nemůže mě nechat zabít, aspoň abych ho nepřišel. Já jsem tady pokácel tu lopatu na sníh. Vidím tě. Ne. Au. Říkám, že tě vidím. Ne, taková hitka prostě, nebo jednoránovka. Mám jinou brokovnici. Já už mám poslední pistolku. Super. Super, to ti fakt přeju, Martina. Yes. Ale ty ses posunul, ne, teďko? Jo, teď jsem zabil nějaký. Fičíš, Luko. A druhou. Ne, to zabiješ ty. Ty máš 31, ty už máš růž, ne? Ne, ještě ne. Poslední pistolka. Ještě no. Jeden kilík pistolčičkou a bude. No, mám ostřelovačku, ochu, tak pojď si ke mně. Dobře, jdu k tobě, tak chviliku, jenom mi dej, jo? Jo. Už jdu k tobě. Ještě chvíli mi dej, jo, ale. Martě pádí. Už jdu k tobě. Luko, ty jsi mi zapomněl říct, kde seš, ale. Au. Tak to moc bolelo. Ej, trefa. Jej. Trefa, Marťa. Já jsem si říkal, jestli tam seš, nebo tam nejseš. Tak ramenskej hroch. Hroch tě zabil tady? No jo, to je zoologický a... Převálcoval tě. Happy hippo. Jej, už jsem vlastně o to přišel, já jsem vlastně dva zabil. Vlastně. Nebo tři jsem dal dokonce tím. Au. Jej. Dobře. Jsem se zaměřil na tebe a prd z toho. Prd z toho. Jej, a je to tady. Martě má nožovinu. Tak si ji užij. Auaj, to bolelo. Já jsem ho neviděl, on se ztratil v tom sněhu. Takový tmavě zelený, tmavě modrý, on se mi v tom bílém sněhu ztratil. Ach ne. Co je, ty jsi... Ne, to je poslední, že jo? Ne, nezabil jsem, neboj. S nožem stačí poslední, no. Dát jeden, ale jak si tam sednul ten nepřítel přede mnou. Já se na nepřítele jenom podívám a on si přede mnou sedne. Sakra. To byl někdo jiný totiž, já jsem totiž po něm šel. A říkám, já vím, no, já jsem to tam prošel. Jsem nějak, já chci zabít tebe nožem, Lukáš, jestli ti to nebude vadit. No. Ale dobrý, když už máš 21. Jau, 21. Zase ty? Jest, ty vole, jsem vás zabil svým. Já tě láduju, ty bodama. S tím nožem. Bodama nebo botama. Ty mi tam posíláš boty, aby mě zabili. Ne, bodama tě, protože ty mě vždycky zabiješ, že já na tebe jdu s nožem, co já mám dělat asi tak. Házet nejde. Nejde házet, že jo? Kak se na dvě. Nejde. Škoda. Hej, jsem měl na PlayStation, to si pamatuju. Jak to je výborný. Ty vole, pak dobrý, ale co? Do prčis, nesmíš ho... Ještě, jo! Ne, to byl ty! Já jsem po tebe! Je děťu! Dámy a pánové, tohle byl Counter-Strike Global Offensive. Já jsem prohrál. A nyní je tu Call of Duty Modern Warfare s krásnou vánoční mapou. Která se jmenuje Winter Crash. Dámy a pánové, vidíte, že hrajeme tady s Lukášem takovýhle krásný deathmatch, týmový deathmatch. Jenom sami dva. Přesně tak, jenom sami dva. Dali jsme si hardcore mod, dali jsme si týmový deathmatch. A řekli jsme si, že budeme hrát sami, aby to vykreslovalo takovou tu krásnou, klidnou vánoční atmosféru. Tady vážně tichoučko a je... to chcem právě užít a chcem to dopřát i vám. Přesně tak, je tu ticho, řekli jsme si, že na toto video trošku zvolíme, přestože je to Call of Duty, což je docela hodně frenetická akce, tak jsme si řekli, že bude takový krásný kontrast u toho, když si to takhle zahrajeme s osamocení a bude to klidnější, řekli jsme si, že kdo pokoří 10 zabití, tak prostě vyhrává a jdeme si to užít a snad vy si to užijete také. Tak co, Lukáši, dáme se do toho? Dáme se do toho, už jsem utekl nikam. Dobře. Já jsem utekl. Dobrá, a... já jsem tě viděl, mohl jsem po tobě pálit, ale ještě jsem to neudělal, ale jdu ti v tvých šlépějích. Vidíš je ve sněhu, jo? Ne, on mě vidí, já jsem tě viděl. Viděl jsem tě. A já už jsem tě ztratil.
Jsi určitě zaběhl někam sem. Tady, ah, ježišmarja! No. Wow. Ale chcem se trošku, když jsi tam vyběh. Já taky. Já jsem teďko povýšil za to tvoje pneumatikové zabití. Hmm. A teďko tady bádám, kde budeš dál? Bádej. Bádači. Bádač jenom bádá. Ah, sakryš. Krása. To se mi právě na tom hrozně moc líbí, že pokud si tuhle mapu pustíte na serveru plném lidí, tak se nezastavíte, budete stále umírat, budete stále zabíjet, ale když si to pustíte takhle jenom s jedním kamarádem třeba, tak to opravdu krásně vystihuje tu atmosféru, ještě do toho ten stromek tady, ta mapa je krásná, je to předělávka klasické mapy Crash a tohle je prostě Winter Crash, její vánoční podoba. A co se mi povedlo? Je superová, mi se hrozně líbí. Co ty, Luko, líbí se ti ta mapka? Jo, líbí. Líbí se ti, když tě v ní budu zabíjet? Pojď mě zabít, pojď. No já chci tě zabít. Jen tě musím nalézt. Asi na tom samém místě nejseš, co? A? Sakra. Co to sakra bylo, ty jsi mě zabil? Jo? Já jsem myslel, že už jsi byl dost daleko od toho auta. Ne, nebylo, očividně. Dobrý. Ty, jsi hrozný killer. Ty seš killer, dost dobrý teda. Já jsem to tam jenom tak nastražil, doufal jsem, že by se to mohl chytnout, ale popravdě jsem to nedoufal. Teda se doufal to dělá? Jsem, ale nemyslel jsem si, že by se to povedlo. Co se to dělá? To nastražení. No jako prostě M4 jsem tam hodil pětkou. Levým, pravým tlačítkem to hodíš, ale levým to pak deaktivuje. Aha. A myslíš C4, ne M4. Jo, promiň. Já jsem si říkal, proč bys poměhal zel pušku. Dej mi růzem. Dobrá, no. Tak fajn. Auaj, moje nohy. Dobre. Moje vánoční hou nohy. Moje nohy. Kam nohy jdou, tam jdou. No jo, do krásné vánoční mapy vlezou. Tak já tě zkusím teďko zabít pistolkou. Pistolou. Protože Vánoce jsou svátky klidu, proto použijeme pistolku s tlumičem. A pan háže granáty, no dobře. Pan už tam má, pan má jenom jeden granát, aha. No dobře. Mám taký challenge, zabít tě tyko pistolkou nebo nožem. Myslím si, že by to nemuselo být tak úplně těžké, pokud by se to povedlo. Pokud by se povedlo hodně věcí, tak by nemuseli být tak moc těžké. Já jdu lovit, hochu. Ty mě jdeš lovit, spíš já tebe jdu lovit. Vyhrávám ho. Au, no ne. Dobře, tak je to vyrovnané. Dobře, ale vím, kde seš. Tak jsi to prohrál. Co jsem prohrál? Challenge. Ne, tak to platí jako. Stále. Stále a neustále tě se budu snažit zabít. Ah! Pan Bucha, jo? Miky, viděl jsi? Ne, neviděl. Jenom cítil. Je, cítil. To byl jistý poryv větru. Viděl jsi mě, jo? A sakra. Jo! Zabilo takhle, takovou dálku. Hrajeme hardcore, Lukáši, to je opravdu jako, tam stačí málo. Dobře no. Tak sice jsem tě nezabil nožem nebo pistolkou, ale granát ten se taky počítá. Já říkám, jo, jsem si se skovaný v rohu, ale tak ten je daleko, tyjo, ten mě ani neštrýchnejli. No, on tě štrýchnul, tak? Až mi z toho upad. No, nic. Granát. Granát, no, přesně tak. To bylo tak, to slovo, které se tam hodilo. Tady je sněhuláček. A tady je Marťo. Já jsem tě slyšel chodit. Já jsem tě zabil. Já jsem tam střelil, ale viděl jsem, že jsem střelil do toho okapu. Nebo do toho prahu, nebo žebříku. A já jsem tě trefil. No, vidíš. Já jsem tě slyšel chodit, tak jsem počkal, tak že jo? Pak ticho. Tak jsem počkal, jako odkaď vzejde Luko a on vzešel ze zhora, no. To jsem moc už nečekal. Ne, vždycky se podaří, že? No tak samozřejmě, no, ale... Tak víš co? Zatím je to vyrovnané. Jasně. Já jsem na rozhledně, když tak, kdybys mě chtěl zabít.
Dobře. Se rozhlížím na rozhledně. Buchito. Ale kde, hej? Kde to jen buchlo? Někde dole. No, někde dole, ale někde daleko. Kde se rozlížíš? Kde no, tam, se rozlížíš? Tam nahoře jsem. Jak se tam dá vlézt? Jo. Nejvyšší budova. Jo. Dochází nám čas, Lukáši. Ty. Čas ne. Všichni chceme hrát ještě. Tak musíš mě... Zabít? Ano, to mám v plánu. To byla ta budova. Pokud nám dojde čas, tak samozřejmě nenaplníme náš počet 10 zabití, ale já mám 5, Lukáš má 4 a jde nám o to hlavně vám ukázat tuhle krásnou mapu, která je opravdu hezká. A pokud byste si třeba, škoda, chtěli sami Call of Duty 4 ještě koupit a zahrát, tak to vlastně vůbec víceméně není problém, protože tu hru hraje neskutečné množství lidí stále, což je super, takže... Po takových hodně let, po spoustě let. Přesně tak, po spoustě let tuhle hru hraje opravdu hodně lidí. Do pitlíku! Ne, šestka. Já jsem to chtěl vyhrát. A dokonce teďko vím, kde seš? No, to už asi jedno. Tak, dobrá, tohle bylo Call of Duty Modern Warfare s krásnou vánoční mapou Winter Crash. My doufáme, že se vám video líbilo a za malý okamžik... Dále u další hry. Přesně tak, ahoj! A jako další hrou, dámy a pánové, v letošním vánočním speciálu je hra Mafie. Ano, vidíte správně, Mafie. A teď si možná někteří z vás říkají otázku, ale Luko, jak to, že tam máš sníh? Ano, právě proto jsem se rozhodl Mafii nahrát, protože jakmile jsem se dozvěděl, že je i do Mafie ke stažení jakýsi mod, který se jmenuje Sweet Winter, pokud se vám samozřejmě líbí, dám vám odkaz do popisku videa, abyste si ho mohli taky stáhnout. Takže jakmile jsem se to dozvěděl, tak jsem si říkal, že Mafii prostě musí nahrát s tím sněhem. Jo, vidíte, že to změní úplně celou hru, změní to i menu, hraje tam taková ta typická vánoční hudba. Let it snow. Ale to bohužel neuslyšíte kvůli právům, kdyby náhodou, nikdy nevíte. Aby nám to nezablokovali. Takže je to celé také změněné a není to ještě jediné, co to umí, to vám hnedka ukážu. Takže proto, protože Mafie prostě je zkrátka klasika, jak mám napsané na své krabicovce, je to kolekce klasiky a opravdu je to i po těch letech obrovská klasika a výborná hra. A zvlášť, když je oblečená v takovémto krásném bílém vánočním kabátku, tak určitě zvlášť v těchto vánočních svátcích v tomto období stojí za to si to zahrát a zkusit. Jinak to není všechno, já tady takhle vám vyhodím zbraň, abyste to viděli. Vidíte, že na tom Thompsonu, když to dobře vidět, je i mašlička, takže i zbraně, nevím jestli všechny, ne, Brokman co to nemá, ale některé zbraně tady mají i takovouhle mašličku, takže je to opravdu hezké a myslím si, že se to do tohohle týdne určitě hodí. A taky zase možná všimli, že nemám úplně obyčejné auto, mám prototyp, mám samozřejmě stažené savey kvůli tomu, aby jsme měli odemčená různá vozidla, a aby jsme si mohli zablbnout celkově. Takže my se do toho nepustíme. Zajedeme do Salieriho baru, mám ta prototyp, vidíte. A tam si ukážeme, co tato hra ještě umí. Jinak já doufám, že se vám celkově jakoby výběr i této hry do tohoto týdne líbil. Myslím si, že se zatraceně hodí a potom se vám ještě ukážu, co to umí, protože to není všechno samozřejmě. Tak, že mi dáte za pravdu. Jinak... Sakra, Luko, ty se nikdy neučíš jezdit. Ale já vystoupím. Tu zbraň tady radši zahodím. Takže ještě si tady něco ukážeme a já bych nerad, aby nás někdo čapnul, nějaký policajt. Jinak samozřejmě říkám, pokud vás jako Mafie baví sama o sobě, tak věřte, že tady v tom zimním kabátě vás to určitě bude bavit také. Jinak v klasické hře bez tohoto modu jste si tady v Salieriho baru, když jste jakoby klikli prvním tačítkem, tak jste si to tady za $2000, jak vidíte, uložili. To ukládání s tímto modem je zdarma, nic to nestojí, samozřejmě léčím nemocnici a kupování zbraní to normálně funguje, normálně za peníze, to samé jako získáváte peníze zabíjením gangstrů a vozením lidí taxíkem,
Takže normálně peníze tu vyděláváte a utrácíte, jen to ukládání je zdarma, což je super. Ale tady je to trošku změněné, když také kliknete pravým tlačítkem, tak vidíte takovou tu jakoby tabulku, ty hesla se tady trošku změnily. A my když tady dáme takhle, zaklepat na dveře, znamená uložit hru. A když klikneme na všechno nejlepší, tak se stane jedna krásná věc, a to tato. Tento mod samozřejmě nabízí tu možnost, že si můžete zapnout snížení. Což samozřejmě vidíte, vypadá to nádherně, úplně to dokreslí tu atmosféru. Takže my ho necháme za play, určitě. O, že nás někdo zabije. A budeme hrát se sněhem. A potom si ještě v průběhu hry, abych to viděl třeba tak v druhé půlce tohoto videa, si ukážeme potom ještě jednu věc. Tak sebereme zbraň. Ne! No, se mnou teďka ne. Ruko, ujížděj. To dáš, dobrý. Ty kráso. No, tak nám to pěkně začíná. Pohoda, drift, simírovka a zdrháme. Já jsem Mafii hrozně dlouho nehrál, takže doufám, že to nebudu úplně lamit. Budu se snažit těm policajtům nějak zdrhnout. Jo, ztratíme určitě. Věřím, že jo. Oh, fucking! Je to dobrý. Policajti to skočili taky, dopadli docela špatně, ale jedou, očividně jedou. Takže jim utečeme. Mohli bychom si zajet také ke žlutýmu Pítovi koupit si nějaký zbraně, ale samozřejmě se na ně musím vydělat, jelikož mám nula. Ne, druhý. Jelikož mám nula dolarů, nemám žádný obnos, žádný babky nemám u sebe. Tak budeme muset zdrhnout. My se to mohli tady doleva. Ej, Luko, jdej, nedriftuj a jeď. Sakra, já jim neuteču. Já bych ho potřeboval vzít tady. Tak, budem tady také kroužit, protože na ten most tam mě dojedou. A to nebude. Jo, dobrý. Já bych to vyjel nahoru na ten most tomu vlaku, ale myslím si, že by to asi nedopadlo úplně dobře. No, pokud jim neujedu, tak je prostě zabiju. Žádný mazání s nima. Nebudeme tady celou dobu jezdit a utíkat policajtům. Oh, sakra, to se nepovedlo. Dobrá, tak jdeme do nich. Bude to boj, kluci. Ale bude to stát za to. Doufám, že neumřem. A, pardon. Promiň. Zabil jsem ti kolegu, kámo. Jste v pohodě? Hele, tady jsou mafiáni, že bychom se do nich nevrhli. Protože co? Protože za mafiány jsou taky penízky. A penízky máme, co? Všichni rádi. Jo, dobrý. Neubrali nám ještě život, žádnej. Mně se vždycky strašně v Mafii líbily ty hlášky, jak, jelikož je to český, je to prostě úžasný. A ta hra prostě má i po tolika letech stále co nabídnout. A je to klasika, jak říkám. Tak jo, máme 14 stovek. Ještě, ha, co máš, hochu? Magnum. Prodávám vrtulů, máš něco? Nic nenalezeno, dobře, ještě se koukám k tomu druhému kámošovi. Taky nic, vy jste chudý gangstři. To jo, docela to auto zničený. Možná, když ho nezničím úplně, když se třeba si nepřevrátím, protože to já docela umím, tak bychom si ho mohli i upravit. Tak jinak se mi líbí, jak vidíte, že to, je to udělané i tak, když sněží, že lidé tady normálně nosí dešínky. Ne všichni teda, jako normálně, nikdo nosí, nikdo ne. Dobrý den, pane. Ne, já jsem ho netrefil. Pardon, to jsem nechtěl, to jsem fucking nechtěl. No, tohle bude docela boj. No, mám 14 stovek, aby jsem potřeboval ještě vydělat nějaký peníze. Málem si mě zabil! Tak tohle bude blbý, dobrý. No, vy jste se na mě spikli! Normálně, ne můj nárazník. Upadl mi nárazníček. Tramvaj. Ne, já nechci umřít. Jo. Ne, co za mnou, jak to, sakra. Jo, normálně jsem si teďka vzpomněl na GTA 5, jak tam jsou ty policajti opravdu dobrý a inteligentní. Trošku jsem zapomněl na to, že v Mafii, to dáme, jo, nedáme. Trošku jsem zapomněl na to, že v Mafii ty policajti byli taky sakra dobrý. A docela mi teda dávají zabrat. Nicméně, my jsme šikovní a nám se to určitě povede. Je to krásný, opravdu je to nádherný. A tady parkoviště.
Tady bychom to nějak mohli projet naskrz. Takhle, těsně za barákem. Skrz lampu, dobrý, pardon paní. Já vím, že jsem šílenec, ale momentálně unikám zákonům a musím rychle. Dobrý, tak teď jsem se trošku nemohl rozhodnout, jestli to vemu na most nebo mimo most. Vezmu to teda na most, když už jsme tady. Já si vždycky vzpomínám, tady ten zrací most, my jsme se vždycky s Martinem snažili vyskočit, protože tady vždycky projíždí pod tím taková loď, myslím, že nákladní. A my jsme se tady vždycky snažili na tu loď skočit, hele, že by jsme jim utekli. Oni po mně pátrají. A já jsem trošku zapomněl. Jo, zapomněl jsem, jakou barvičku oni mají, jo, červený, policajti jsou červený, o, děkuji. To se vám povedlo, a oranžoví jsou gangstři, jasnačka. Žlutá tramvaj. Už se toho souživu, to je asi tu mafii snad někde, já si musím zahrát, mě to strašně chybí. A zvlášť tady v tom modu je to opravdu nádherné. Sama o sobě ta hra je samozřejmě taky pěkná, na ten rok vypadá pěkně. A je dobrá, o. Počkej. Je, tady vždycky byla ta Loch Nesska, že jo? Vzpomínám si dobře. Napište do komentářů, pokud mě má paměť neklame. Pane bože, tyhle ty policajti si nedají říct. Dost. Tady to zaparkujem. Tady takhle šikovně. O, už jsou tady dvoje. No bezvadné. Bezvadné, hlavně neumřít. Já bych sem každopádně potřeboval. Když už mám ty peníze, tak jsem si chtěl koupit nějakou zbraň. Já se bojím, že když tady vystoupím a budu se snažit zabít, že mě dostanou a že mě... O, ne, dobrý. Že mě zabijou a to snad doufám, že ne. Nechá kaknout. Ha, ty vole. Ho, kde jsou? Kde? Je ten druhej. Ne, doufám, že to do mě nenapálí, ale ty troubové. On je tady, ten blbón. Sakra. Nabíjej, Juko, nabíjej, nebo tě zabijou. A to přece nechceš. Ne, dělej. Ha. No, tady to bude veselé. A ježiši, ne. Já jsem se nechal přejet. To snad není možný. No, dáme opakovat. Jo, my jsme se to uložili, já jsem vám to vlastně ukazoval. Takže budeme pokračovat. Ale nebudeme zabíjet teďka policajty. Teda budeme se snažit, ono je to docela taky nevyzpytatelný, ale zabijeme tady nějakého gangstra. Takže chceme vydělat nějaký peníze. A mohl by tady nějaký jec někde. Ale nákladňáček. Ale tam jsou gangstři. Super. Já co to auto? Já totiž nevím, když ho dostřelím, jak rychle trvalo, než člověk to auto rozstřelil. Ha, dobrý, ať se nabijem. Tak, máme tisícovku. Tam hned jedou druzí. Ne, nejedou, to nejsou ani. Ale mohlo bychom nějaký auto, mi se rozhodně líbilo, jak se tady dali, jo, tady jsou, jak se tady dalo hezky jim rozstřelit ty kola. Také pěkně to auto se dalo složit. Hezky si sedl na kastli. Dělej, spadni. Ne. Zase. To se povedlo. My se nedáme, tentokrát ne. Tak, dobrý. Tak, rychle přebít. Dělej. A umřel. Umřížel. No, já zkusím rozstřelit tady ten chladič a doufám, že mi to nezničí všechno ostatní kolem. Tyjo, to cuká jako krása. Bouchni, sakramenskej. Já mám brokovnici, že jo? Jo, mám brokovnici, super. Ty krása, jestli to bouchne i s tím mým, tak to bude masakr. Ne, hlavně neumřít. Oh, dobrý, ubralo mi to dva životy. Jasně no, není to GTAčku, kdyby tady bouchla celá řádka, hezky dáme dozadu. No tady toho je docela dost, je to tady zajímavé. Tam určitě bude nějaký gangster. Tady seděj, kluci. To jsou ty původní, po kterých jsem chtěl jít.
Tak, hezky pomalinku, hezky pěkně, po jednom. Tak, jakmile zabiju tohle druhýho. Ne, pokud se to povede. Dobrý. Tak si hned ukážeme, jaký máš pěknou mašličku. Ukážeme si ten druhý režim. A tím druhým režimem je samozřejmě noc, která podle mého vypadá možná i lépe než ve dne. Každý má své kouzlo samozřejmě. Ale mně popravdě se asi to noční líbí víc, jak, jsou tady, jak je to hezky osvětlené těma lampama. A prostě padá ten sníh, je to úžasné. A mě zmizelo autíčko. Ne, počkej, tohle, stojí, pane. Do pitlíku, já potřebuji něco rychlýho. Máme 2000, mohli bychom si je skoupit k Pítovi ještě nějakou tu zbraní. Ty stůj. Děkuju. Jo, vypadni. To je totiž moje auto, kamaráde, víš? Děkuju. Ne, on má zbraň, ale padá z životu. Já bych se potřeboval vyléčit. Ne, to dojedem. Na pohodu, tak já se omlouvám, že jsem musel koukat na tu mapku, já se to úplně trošku nepamatuju. Že člověk by se kvůli mapku tuhle tu hru měl pamatovat úplně naspaměť. Ale jak říkám, dlouho jsem to nehrál. Tak, pokud se nepletu, tak to musím jít tím tunelem do Central Islandu, přes Central Island a pak nahoru k Hobokenu. Tak, tady je úžasná, super. Já myslím, že bych se dokonce troufal říct, že je to v letošním speciálu jedna i jakoby z nejhezčích her, protože vypadá opravdu pěkně. Troufám si říct. Tak, hezky opatrně ruko, ne že se vysekáš. Tak, dobrý, takhle se to každý, to byli gangstřeři. Tak, dáme, hodíme myšku, vezmeme to zpátky, tady kolem toho mrakodrápu. Tak jo. No, viděl bych to tak, že si koupíme nějakou zbraň, ještě někoho postřílíme a tím bychom to asi ukončili. Tak, hezky přes most. A tam pak hezky rovnou to vezmeme tou zkratkou. Jo. Jasnačka. Tam pokud se nepletu, pokud si tohle dobře pamatuju, tak tam by měly být takové ty jakoby schody. Oni to teda jako nejsou schody, ale pro naše auto to schody budou. Tak doufám, že se nepřevrátíme a že to nějak přežijem. To jo, ale v týdně občas vidím trošku kulovníček. O, těsnovka. Tak a teďka přímo mezi ty baráky. Když pojedu rovně, tak by se to třeba mohlo přežít. Ale mám 15 životů, já bych to nedat riskoval. Hoboken, jedeme správně. Já se trochu bojím. Já to nechci úplně objížet, jako, ale to zvládnem. Dobrý. Para, jo, yes. Ještě tady dva schody. No, ty jo, bez újmy na zdraví. Sice auto to možná trošku odneslo, ale to mě momentálně nezajímá. Tak, počkat. Pít je vpravo, že? Já, pokud se nepletu. Tak. Jo, a tady nahoru. Super. Jsou věci, které si trošku pamatuju, ke ústřižky. Jedem to. Vám, že jo. Jedem, super. Tak, 2300. Já doufám, že budete mít na výběr něco, aby jsem mohl možná. Jo, asi na to neprodám, já to můžu maximálně zahodit. Tak. Dobrý den. Ahoj, Píte. Zdravíčko. Pít tu není. Pít není doma? Haló. Paní domácí, máte tady manžela? Nemáte. Dobrá, ale samou obsluha, tak co si koupíme? 2300. No, tohle máme. Nějaké revolvery, nožík nechci, brokovnice opilovaná. Mohli bychom si koupit, jo, nějakou odstřelovačku, prosím. Hele, baseballka za 10 doláčů. Berem. Nemám, jo, tak jasně, tak něco vyhodíme.
Vyhodíme brokovnici. Vyhodíme tam sná. Jak se to pokládá? A takhle, jasně. Tak, super. A zbyly nám akorát to, takže si koupíme baseballku. Super, a ještě bychom si mohli koupit tady, tu rozstřelovačku. S tím hledím. Asi jo, vezmem tuhle. Budem doufat. No, já jsem si koupil tu druhou, že jo. No, dobrá, nevadí. A můžu si sebrat aspoň nějakého tam snad ještě? Nemůžu, výměna. Jo, já jsem si koupil tu špatnou. No, to nevadí. To nevadí, jde vyzabíjet nějakého zloducha. Nebo pár lidí, to je taky zábava. Doufám, že to někdo bude. Tady je prázdno úplně. Tady chcíp pes, ale tady... Chcíp teda ne, pes teda nechcíp, ale tady ta paní bohužel zahyne. Ohohoho. Já bych chtěl zabít nějakého policistu. Tím bychom to mohli zakončit. Dát nějaký boj hezky s policistama. Haló, pane? Odhalte se mi od deštníku. Upadl vám deštník. Já vám ho postrčím. Co vy na to? Dobře, tak teď vám ho postrčím. Haló, žijete? Vy se držíte za břicho? Vy jste něco špatného snědl? Jo, prosím. Tak lidí tu pár je, ale není tu žádné... No, já potřebuju auto. Potřebuju své auto. A dojet s někam autem, protože... Pěšky než se někam dostanu, tak to bude teda hrozně dlouho. Tak, já se vezmu autíčko. Tak, sednout se jako řidič samozřejmě. A ah, krásné vozidla. Tato doba je krásná. Já mám rád staré auta. Kdyby tak člověk měl na to peníze, čas, garáž a všechno tohle, tyjo, tak bych se nějakého veteránka pěkně koupil. A šlechtil si ho. No, kam to vezmeme? Vezmeme to tady. Do víru velkoměsta. Dobrý den. Já mám vás na životu, já si úplně jako bych neměl moc bourat jako čelní nárazy. Ale mohli bychom tady nějaký auto... Stojte, pane. Počkej, ne úplně jako... Ne až ke mně, já jsem vás chtěl trochu jako zabít. Nějaké policisté, prosím. Tak aspoň mafiány, když nic jiného. Skováme se tady hezky. Oni mi ujížej. Haha, tak pojďte kluci. Na vás čekám. Nevím, jestli se tady dá použít ledí. Myslím, že asi ne. Oni střílejí zi. Tak to ne. Kluci, vylezte. Ne, no to ne. Já jsem se s tím ani nezastřílel. Vím, že já když jsem vlastně opakovat, tak budu bez toho. No, chju. Tyjo, to se nám moc nepovedlo. No dobrá, to nevadí. Každopádně, moc jsme si ukázali, šlo hlavně o tohle sto. Takže jak říkám, dávám to do popisku videí, abyste si ho mohli stáhnout samozřejmě zdarma a dát se do té hry, vyzkoušet si to, protože vidíte, že to je krásné. A zvlášť, že se tady dá samozřejmě měnit denní a noční režim, dá se tady zapínat a vypínat ten sníh, takže to je krásné. A já se s vámi budu těšit u další hry. Na viděnou! A aby toho vánočního zabíjení zombíků nebylo málo, tak vás vítám u Call of Duty World at War a u krásné vánoční mapy, která spadá pod mod UGX, takže pokud si ji chcete zahrát, tak stačí zabrousit do popisku videa, kde máte na tento mod odkaz a následně si tam tu mapu můžete stáhnout. Tak, teď už se dáme ale do zabíjení těchto ošklivých zombích skřetů. Pro ty, kteří by nevěděli, oč vlastně v tomto zombie módu jde, tak jde o to, že na vás ve vlnách chodí zombíci a vy je samozřejmě musíte
musíte vždycky všechny pozabíjet. Jakmile splníte nějakou vlnu, máte chvilinku, než začne vlna další, můžete si nakupovat zbraně, to vidíte třeba tady, a odemykat nové místa, kam se můžete vlastně dostat, což uvidíte za malý okamžik. Tadyhle ty vrátka se dají otevřít a tam budeme pokračovat dále. Jinak tadyhle je potom úniková cesta, ale proto, abychom se tam mohli dostat, tak musíme nejdříve zprovoznit energii, což se nám pravděpodobně v tomto videu nepovede, protože potom to začíná být docela hodně drsné a nevím, jak daleko se dostaneme. Tohle video bude pravděpodobně kratší, protože jakmile se dostanete do pozdějších vln, tak na vás začne chodit opravdu veliké množství zombíků a skonat můžete opravdu velice rychle, což uvidíte určitě na závěr tohoto videa sami. Tak, teďko tady spadl dárek, to je sice hrozně moc fajn, ale málem jsem byl zabit tady zombíkem. Sakryš. 3 zbývají, fajn, dobře. Dobrá, nemáme náboje, takže já si tady dokoupím náboje. Asi bychom se mohli posunout už dále. Tady je bomba, výborně, já si vezmu dáreček. Co pak je v dárečku? No, penízky, to se vždycky hodí. Tak, zabili jsme zbylý počet zombíků, já si otevřu tyto dveře, abychom se dostali na další prostranství. Rovnou otevřu tady tyto dveře, tahle brokovnice je za kolik? Za 2200, to je zatraceně hodně. Tady je první část toho generátoru, takže já ji tam hnedka dám. A musíme teďko se docela ohánět, pro těch zombíků tady bude asi v skutku hodně. Takže, takže musím, granát? Ne, jau, sakryš. Tak, ježiš, jsou všude, to se mi opravdu hodně nelíbí, je jich tady až moc, granát, tak, uteč, umřete, krása, mám už na tu brokovnici? Nemám, peníze vidíte v pravém dolním rohu, v té červené krvavé šmouze, a já potřebuji, ježišmarja, 2200 na tamtu brokovnici. Sakraž, na kolik je na tuhle? Na, 1200? Ha, krása, no tak to je super, tak tohle je dobré. Ta mapa je opravdu hodně krásná, líbí se mi takovéhle potemnělé prostředíčko, vánoční noci, sněhuláci tady jsou, je to takové krásné místečko, krom těch zombíků samozřejmě. Ty když pomineme, tak je to opravdu krásné vánoční místečko, i když oni samozřejmě tu vánoční atmosféru také ctí tím, že mají takhle ty krásné santovské čepičky. No, tady je dárek, dárek se vždycky hodí. To není dárek, to je náhodná zbraň. Tady je nějaký divný duch, který dokáže žrát zombíky, pokud vím. Takže fajn. Tak, odkud vylezáte? Tak, umři, já je budu zabít okamžitě, protože jich teď už bude docela hodně, je jich tady 19 v této vlně. A to je ježišmarja, to je opravdu hodně. A já musím si dávat veliký pozor na to, aby mě nedostali, jelikož já chci, aby to video pro vás bylo co nejdelší. Sebral jsem santovou čepičku, nevím k čemu to je, ale rád ji seberu vždycky. Tak, kolik? 12 zombíků ještě v této vlně. Já myslím si, že to ještě není tak hrozné. Já se za chvíli dostanu dovnitř do toho baráku, samozřejmě ten vstup. Ježišmarja, někdo tady říká ho, Merry Christmas. Samozřejmě ten vstup je tam také spoplatněn do toho baráku, není někdo za mnou. To bylo těsné, santová čepička, už asi mám. Dobrá. Tak, vstup do toho baráku je tady samozřejmě také spoplatněn, ale peněz mám docela dostatek, mám ku 2000 tečko, takže to je, to je dobré. Do toho baráčku se dostanu, tamhle je nějaká výborně, dáreček, ten já si vezmu. Rychle dáreček, co pak tady je? Instakill, no tak to se hodí vždycky, do té kulny se asi nemůžu dostat, tady můžu otevřít a instakill, tak pojďte, 27 je tady, teďko zabijím na jednu ránu, jakmile se zombíku dotkne jakýkoliv můj náboj, tak oni zemřou, což se vždycky hodí, vzhledem k tomu ještě když máte brokovnici a ta má veliký nadálku rozptyl samozřejmě, tak ona dokáže pokrýt docela slušné místo, bych řekl. Jsme instakill mi už pomalu končí, tak ale myslím, že jsem ho vypotřeboval velice dobře, tak umři, výborně, za mnou určitě někdo taky, tak hezky pod šňurou se tady schováváš, myslíš si, že tě nevidím pod šňurou, tak to se teda šaredně mýlíš. Tak, já bych se pravděpodobně, peněz mám dostatek, takže já se, otevřít dveře do baráku. Tak, dobré, přebít tady nějaký dárek, který asi nemohu vzít. Ta vánoční atmosféra je opravdu krásná, teď jsem to ještě chtěl říct, co lezeš do mého baráku. Teda, on to není můj barák, ale myslím si, že už jsem se ho docela přivlastnil. Krása, kolik jich zbývá ještě? 3 v této vlně, no tak to je bez problému. Už hraju kolem 5 minut, tak to je docela pohodové.
A další část. Výborně. Další část toho generátoru. Tak, jinak tadyhle vidíte automat na nějaké nápoje. Ten funguje teprve také, až aktivuje ten generátor, což je docela logické. Prostě musíte tady nahodit elektřinu, i když zase jako hodně věcí tady funguje i bez toho, včetně toho vánočního osvětlení. No a já potřebuji teď ještě jeden, asi jednu část ještě? Asi ještě jednu část, no tak třeba se mi povede někde nalézt. Já si tady vezmu tuhle brokovnici, protože ta je zatraceně dobrá. Ještě o něco lepší než ta, co jsem měl předtím. Je určitě minimálně rychlejší a to se vždycky hodí. Když je těch zombíků tady tolik, tečko. Wow, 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 tomu říkám sakranáno zombíků. Tudy se... Ano. Fajn, fajn. Prosím, prosím, potřebuji další část. Jo, mám poslední část, takže nahodím elektřinu. To je fajn, to je fajn. Jen se k tomu tam probojovat. Nejhorší je, že čím více těch částí vy otevřete, tak tím více zombíků bude chodit, respektive hlavně jich bude chodit z větších a větších prostor, takže to je potom docela děsivé až. Tak rychle aktivovat, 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 no tak. OK, fajn. Fajn, fajn, fajn. Tohle bychom měli, kam to teďko? Kam to mám položit ale? Tamhle, jasně. Dobře? Dobře, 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 dobře. Sakryš, wow. Asi pryč, odsaď? Nebo mám to zapnout? Je to zapnuté? Asi je to zapnuté. Aktivoval jsem to? Svítí tu? Doufám, že ano. Ještě 3 zombíci zbývají, já se kouknu, jestli tady můžu už použít ten. Dokonce můžu. No tak to je super, za 2500 něco. Nevím co, ale fajn. Vždycky se to hodí. 3 zombíci tady ještě někde jsou. A já se kouknu tam na to místo, kde jsem... které jsem tady otevřel nově, Ježišmarja, ty seš hnusák, tebe jsem se normálně lekl. Ale splnili jsme další vlnu, což jsem teda ani neočekával. OK, co je tohle? Semtexové granáty, to je fajn, ale... Ale nevím, nevím, nevím. Ježiši, všude zombíci. Já se trošku začínám bát. Skleník. OK, dobře, tak tudy teda očividně ne. Co tady bylo? Je. Mám zase instakill? Doufám, že mě tohle nesežere, ale mohlo by to sežere nějakého zombíka. Zpátky tady na tuhle krásnou zahrádku. Tak kolik mám peněz? 2500, no tak to není tak špatné. Máme málo nábojů, ale naštěstí. Jako na zavolanou. Utíkej. Wow, já si otevřu tady, otevři, tak, nejhorší, že teď na mě můžou tady z obou dvou stran, předtím to vlastně bylo chráněno, jinak tamhle, co vidíte ten dáreček, tak to je na náhodnou zbraň a myslím, že je správný často použít, protože náhodné zbraně můžou být docela zajímavé a zábavné často, ale jen se tam musím nějak probojovat. 5 zombíků zbývá v této vlně. Já jsem docela sám překvapen tím, jak daleko jsem se už dostal, protože očekával jsem, že tohle video bude mít třeba 6 minut a už jsme u nějakých 9. Výborně, do prčic, dámy a pánové, to byla smůla, zrovna když jsem říkal, že mi to jde a zrovna když jsem dostal AKčko, tak jsem skončil. Nicméně, tahle mapa je hrozně krásná a já doufám, že se vám video líbilo z téhle mapy, že se vám líbila samotná mapa. Pokud se vám líbí tolik, že byste si chtěli zahrát, tak stačí zamířit do popisku videa a po tomhle videu, samozřejmě až skončí náš vánoční speciál, tak se na tu mapu můžete podívat. Zatím ahoj a loučím se s vámi. Vánoční Team Fortress, dámy a pánové, vánoční update a další video z našeho vánočního speciálu, který se vám snad celý bude líbit. Vítáme vás s Lukášem. Jej, takové krásné, decentní, dosnížené levelu. Přesně tak. Ale samozřejmě, jako každý rok, tak Valve vydal nový vánoční update do Team Fortress a my jsme stejně jako v podobě halloweenského updateu mu nemohli odolat, takže nahráváme z něho video. Pokud byste si sami tuhle mapu chtěli zahrát, tak proto nemusíte udělat takřka víceméně nic. Protože stačí mít nainstalované Team Fortress, je dokonce zdarma a ten update se vám... a ten update se vám automaticky nainstaluje a vy si můžete tyhle mapy, které vidíte, nebo tuhle mapu, kterou vidíte, jsou tam ještě další k ní, můžete sami zahrát. Takže hurá do toho, ale ještě předtím, než tomu tak
učiníte a uděláte, tak vám doporučuji zkouknout tohle video, protože sakra snad bude dobré. Je to z mého nejoblíbenějšího modu tlačení vozíku a naším úkolem je dotlačit tenhle vozík přes všechny checkpointy až do nepřátelské základny, kde on ji odpálí. Takže jdeme na to, Lukáši? Jo, bezvadné, on mě rozebral raketou. No tak... popisek, tvoje hlava, tvoje noha. Jo, to tam občas je, no, tak hezky veselé. Krásné to je opravdu. Ojojoj. Naštěstí náš tým, vypadá to, že je to docela vyrovnané tentokrát, takže že ten tlak toho vozíku je takový docela rovnoměrný a vyrovnaný, to bych byl docela rád, kdybychom se dostali až do samotného závěru. Pokud se nám to ale nepovede, tak přesto to snad bude dobré, protože ta vánoční atmosféra, nevím jak u tebe, ale u mě z toho opravdu čiší. To u mě taky, já jsem jenom takovej z toho nějaký hin úplně, jsem ho tady do něj kuchal a neukuchal. Kuchal a neukuchal. No, je to smutný příběh, jak Lukáš kuchal a pak již už nakonec neukuchal. Asi půjdu vykuchat kapra radši. Sakryš. Myslím, že ten mi neuteče snad. Jo, dobrý, já jsem přetlačil do checkpointu. Já tady drtím, Lukáši, drtím. Tak drť. Drtím. Já jdu hrát za Heavyho. Jdeš hrát za Heavyho, jo? No dobře. No, jenom jako. Jo, jenom jako, aha, jasně. Lukáš je špion. Tak, tentokrát je na mojí straně oproti halloweenskému speciálu, ale myslím si, že... Já tě tady vidím, ty na mě koukáš teďko. Jo. Tak, dobrá, dostáváme se do dalšího checkpointu. Jo, jsem zabil, nebo ne? Jak je z toho šťastný. No, tak to víš. Ale to není sranda s tím nožem. Někdo mě pálí. No. Tak otevřete vrátka. Ono přijde do toho víru, tyho zbraní. Tuky to, otevřete vrátka, ať můžeme tlačit vozíček a můžeme ho dotlačit. Jenom dva prstíčky tam strčíme. No, nebo je celý vozíček. Nebo celý vozíček. Buď to dva prstíčky, nebo celý vozíček tam strčíme. Jedno z toho to bude. Tak, výborně, já někoho dominuji, to je vždycky fajn. Tak tlačme, mediku. Spoždě hrajeme spolu a nedominuješ mě, to bych byl naštvan. mediku, kde pak seš? Leč mě. Jsem tady sám, jsem tady osamocen, sakra, pomozte mi, někdo pomoc! Tlačím vozejk, pomoc, jsem tady sám, nepřítel, ne! No, sakryš, tak tohle nedopadlo. Dobře. Tak co, Lukáši, jak to jde? Jo, dobrý. Já mám skóre 120. Au, pálí. Ty máš skóre 8. Jo, pohodě. 120 máš? Jo. To není možný. Já pálím se, Prostě vánoční atmosféra z toho opravdu čiší. No to jo, když Lulko hoří, to je vždycky prýma. Tak, výborně. Žádný medic tady nebude, ty vole. Žádný medic tady nebude. Umři. Já se nemůžu z toho pořadí, no. Prostě. Mně je prostě zkrátka asi to poslední místo souzeno. Víš, to je nejhorší, že ti to v tom halloweenském speciálu jako docela i šlo. Co se s tím stalo, Lukáši, za těch pár měsíců? Já nevím. Ale za pár měsíců se stane takových věcí. To jo, no. Za pár měsíců prostě jede celý dva měsíce a Lukáš je absolutní outsider v Team Fortress 2. Nic proti samozřejmě, ale prostě přiznejme si to. Aha, zapík jsem pět metrů. Jak se ti to líbí teďka, co? Tady to hoří, ty jo? Smích. Že byste konečně začali trošku bránit nám? No tak pojďte, tak pojďte. Always. Jsou to docela lůzři ten nepřátelský tým, Lukáši, co? No jo. Pohodička. Jsou to lůzři, už mám 9. To je pohoda, to vždycky je. Já mluvím o nepřátelském týmu. No já vím, ale... U nás, dva jsme tak. Spolu. Já vím. A ty máš 130. Umřete všichni, no dobře. No. Mě takže... zabila Sentrina, se kterou jsem nebyl BFF. Au, to je zmeťour. Zmeťour. Když jsem se taká převlíkal, on tady vyběhá, viděl mě. On mě odhalil. Tak ono je to hodně nenápadné, že jo, když se člověk převlíkne. Já jsem si jenom vytáhl krabičku s cigaretama. Jo, tak to je pravda, to je pak jiná, no. No. Já jsem tak. Měl napínout cigaretu, jako se mu příteli. Jo, přitom to byl nepřítel. Sakryš. Oni to brání, teď ho to brání docela dobře, tamto místo. To se mi nelíbí. Nebo jako... To rozebral, tyvo. To jo, no, taky jsem viděl. Toho medika, že jo, jak ho někdo rozebral. Nevím, co to bylo, kdo to byl, ale zkrátka byl rozebral. No, jenom hlavička z ní zbylička. Jo. Jo, to byl on.
Tak tlačme trošku vozík. Sakryš. Kryty. Kalhit. A to čo míš, bičiko. Tak tě zabil. Yes. Ne. Dobrý, je to dobrý. Sakryš. Hele, je to skoro u brány, už je to skoro u brány, Lukáši. Ne, spadl dovnitř. To nevadí, je to skoro u brány. Jak má Martě za tu chvilku? 136, Luko už má 11, Luko se lepší. Já si myslím, že by to mohl ještě vytáhnout tak do půlky tabulky. Jede nahoru. Jede pomalým elevátorem. Luko jede ke hvězdám. No, Luko jede těžkou... Au. Nákladní plošinou, on jede pomalu. Já někoho dominuju. Opět. Já si dám... Ne. Ňam, Batmaný sandwich. Výborně. Kdybych to nevylez, abych je dostal nějak nenápadně. Tak, tlačme vozík. Slepá ulička. Slyším svého zaštěkatí. Sakryš. Teď jich je tady hodně, Lukáši. Musíme to... další hlava, dobře. Musíme to tlačit, Lukáši. Lukáš tlačí, dobře. No, nevím, ono to asi nejde. Zapíš jsem ho. Výborně. Jsem přilečený, tak nevím. Ty jedeš, Lukáši. Pořád máš 11. Jak to, že máš pořád 11, když jsi ho zapích? Jak to je tlačit, když jsem neviditelný? Ty mystifikuješ, že jo? Ty jsi ho nezapích. Tak, výborně. Jedeme. Když jsem neviditelný, tak nemůžu tlačit asi. Dobře. Au. Asi. Někdo má revenge na mě, to se mi nelíbí. To byla tvoje hlavička, pěkné. Že jo, já jsem takový... No nic, nebudu to více rozebírat, ono jakmile jde o rozložení mého těla, tak to nerad rozebírám. Jo, to chápu. Já myslím, že nerad rozebírá svůj rozklad. Rozklad svého těla, ano, přesně tak, no. Tak, prostě musí, víš co, mně se líbí jako, že to udržujeme v té vánoční atmosféře. Jsi tak? Je dárek. Sakryš, ty parchante. Tak. Jinak ta mapa je opravdu... Suroveň tutovaň. Jinak ta mapa je opravdu hodně hezká a myslím si, že tu vánoční atmosféru krásně vystihuje, proto jsme si to zvolili samozřejmě. Mohli jsme šáhnout po nějaké mapě z workshopu, ale když takhle Valve nám dává hezky oficiální mapy, tak proč sakra nejít do té oficiální? To až potom, když tak. Přesně tak. Ona jako... Tadlen ta mapa je také vytvořena komunitou, jenom je tam oficiálně napárovaná do té hry potom, no. Tak co? Mediku, leč, doktore, leč pořádně, více, leč víc. Dominuje mě někdo. Critical hit, dáreček, sakryš. Tak to, dotlačeme to tam. No já bych to tam už taky dotlačit, temil. Nejraději bych, aby už to tam bylo, ale teď už jsme se docela zasekli na místě. Oni to teďko nějak docela brání, dle mého názoru. No. Já s tím že moc nezmůžu. Tak si dej někoho jiného? To já nechci. Zkusit. No dobře. Tak tím pádem musíš se dostat. Nenápadně. K tomu, pak se rychle oddělat. Do víru nepřátelské základny. Jsem tady za jedním šel a on se najednou rozsekal. Se rozsekal. To byl smutný příběh. No, pahla se byl. Jsem se tady nahoru. Sakryš, tudy ne. Do prčic, já se potřebuji dostat nějak. Do jejich zakučí. Umři, výborně. To, i když jsem ho tady někdo byl rozložen, panečku, ale pesně, Tlačím, pomalu, ale nenápadně tlačím. Už někdo odhalil, já kosu jsem to odtlačil, malinko. Ne. Já se budu snažit, já vždycky tam zaběhnu neviditelnej. Skovám se, aspoň kousíček vždycky to potlačím. No, jako nevím, no, spíš kdyby to šlo nějak týmově. Hlava, jej, aj, uj, aj. Máme na to 4 minuty, sakra, na to, jak jsme to tam teda epesně tlačili v průběhu celé hry, tak teďko docela jsme se brutálně sekli, co? Tlačím, jedu. Jedeme. Dobrý, jsme se o kus vepředu. Aspoň, že tak. Já to tam dostanu prostě, já celý tým tým zachráním. Tak ještě tak si tlačení. Zachráníš celý tým Fortress. Jo. Do prčic. Jdeme na to. Ne, někdo má revenge na mě. Tyjo, moje skóre je docela? Převyšuje ostatní. Jsme tam, dámy a pánové. To bude jednou. Výborně. Mě to zavalilo. Toto bylo Team Fortress. My doufáme, že se vám tohle video líbilo a že se vám bude líbit zbytek celého vánočního speciálu. Mějte se moc krásně. A ahoj.
A nyní již, naši milí diváci, vás vítáme u posledního vánočního videa z úžasného Left 4 Dead, jako každý rok, z krásné vánoční mapy. Přesně tak. A přestože tato mapa se může zdát taková obyčejná. Může se zdát, taková malinká hlavně. Malinká? To nic není. Přesně tak. Ale úplně malinká není. Přesně tak. Protože tato mapa skrývá jednu úžasnou a zajímavou věc. Ještě jenom tak dodám, že pokud se vám bude líbit, tak se samozřejmě můžete kouknout do popisku videa, kde máte odkaz na její stažení a sami si ji potom můžete zahrát. Teď už ale vás nebudeme zdržovat o ukázání toho tajemství, které tohle mapa skrývá. Takže tadyhle je takový Santův list a je na něm napsáno Santa, I wanna be small, like my toys. Neboli Santo, chtěl bych být malý, jako jsou mé hračky. Ještě než ten Martě zmáčkneš, prosím tě. Ano. Já zůstanu tady, mě zajímá, co se stane. Dobře. A když já to právě, jak řekl Lukáš, takhle zmáčknu, tak se stane takové kouzlo a všichni se zmenšíme. objevil se tady. Tak, já tady otevřu ty dveře a podíváme se dovnitř, protože vidíte, že tenhle barák, nebo baráček, nebo Santův baráček, skrývá opravdu krásnou vánoční výzdobu. Ale to není jen tak ledajaká a jediná věc, kterou on skrývá, protože z mnoho zajímavých věcí je i venku, například Santovi raketové saně. Je tady natahovací autíčko. Natahovací autíčko. Nepřeba samozřejmě jezdit, samozřejmě střílet. Přesně tak. A je tady spousty různých cestiček a zákoutí, do kterých se dá vlézt, kterými se dá lézt, například tím jsem krásně takhle popostrčil na ten komín, protože ano, můžeme lézt dokonce krbovými kamny a následně komínem až na samotnou střechu. Je tady veliký žebřík, a, ne, kde seš, jo tady, jo, na kterém vlastně taky vede žebřík, on vlastně tady dá v podstatě líst po všem, i po tom sněhulákovi zvenku se dá líst ze zadu. Přesně tak. Já vlastně asi... celkově se to zmenšilo a dá se tady líst úplně po všem. Přesně tak, je to hrozně moc hezké, krásně to vyskytuje vánoční atmosféru a hrozně se nám tato mapa líbí, přestože jsme byli z ní z začátku trošku vyjeveni, tak teď musíme uznat, že se nám opravdu líbí a je opravdu hodně povedena a muselo to dát opravdu hodně práce, takže já si sem vlezu, vezmu si zbraně, možná bych tady mohl rozloužit i zápalné náboje, ne? Jo, tady byly, to je fajn, no. Já jsem je totiž viděl někde. Je tady, nebo ono oni mě... jsou výbušné, tak ono je to celkem asi jako jedno. Nevadí, vezmu si tady laserovej. Jo, jo. Tak, a já mám tak. Všechno. Já taky tady. Asi. Takže, víš co? Zůstaň tady. A já to půjdu zapnout. Potom půjdu po těch schodech nahoru. A sejdeme se nějak zase tady. Můžeme komínem vylézt nahoru, tam trošku zabojujeme si, aby jsme to divákům předvedli a pak následně slezeme dolů a zkusíme vlézt do toho auta. Jo, bereš? Tak jo. Tak já jdu na to, já takhle divákům ukážu tady tu krásnou mapku a ukážu vám také ještě jednu věc, kterou zase skrývá tato mapa. Tady vidíte to autíčko jen tak mimochodem, které se dá natáhnout a následně se na ní dá naskočit a jezdit se s ním, což je super. Tak tadyhle je potom spouštěč téhle mapy, je tady tlačítko na spustění té mapy, ale je tady několik dalších tlačítek a jsou tady věci přáníček, spíše přáníček opravdu, jako Santo, chtěl bych létat. Chtěl bych být na vrcholu světa, chtěl bych se svést v tvých raketových saních a chtěl bych postavit sněhuláka. A jakmile vy zmáčknete právě jedno z těch tlačítek, tak se vždycky teleportujete na to dané místo, například na ty sáně, případně se vám zvýší skoky, což je opravdu hezké. Já to teďko zapnu a na ty přáníčka se podíváme, když tak v průběhu. Takže já se teďko jdu probojovat k tobě, Lukáši. Dobrá. Uvidíme, jak mi to půjde. No. Tak, viděli jste, že místo dárečku, který tam byl za dveřma, už je to auto. Přesně kterým tak. Se potom projedem. Tak já tam lezu taky asi. Já tam jdu komínem. Dobrá, dobrá. Tak. Lezu komínem. Lukáš leze komínem. Jako správný Santa. Samozřejmě vidíte, že máme i výzdobu našich postaviček. Takže stejně tak i na ně máte odkazy v popisku videa. Já bych byl hrozně moc rád, kdybychom dali třeba tu stříbrnou medailičku na těch 7 minut. Myslím si, že to není úplně nereálné. No, když se budeme snažit a trochu to promyslíme, tak určitě. Myslím si, že jo. Tak, já jsem teďko vlezl až úplně nahoru.
Já uvidíme. Jsem taky na střížce. Je, kacana. Za chvíli na nás asi i tady začnou. Je, já jsem sebral lízátko. Jo, sebral. Já jsem na to lízátko vstoupil, šlápnu a ono zmizelo. Wow! Wow, kdybyste teďko viděli, jak se rozletěl můj Santa Boomer. I, no jo, ty máš Santa Boomer, ta nemám. Ty taky? Nemám, já jsem se ho nedal. Aha, škoda. Já jsem se ho nedal, protože já jsem si chtěl dát všechny ty infikovaný, ale on tam byl jenom Santa, mám pocit. Je, bacha, ten tank za náma. Pojď, máme ty explodující náboje. Palme to do něj. Máme explodující náboje, já už teda ne, takže palme to do něj. Palme, je po něm. No, ježišmarja. Na pohodu. Na jednu stranu je tady škoda, že se z té střechy nedá spadnout. No, tak jako no. Ono, já myslím v těch vyhrocenějších situacích člověku to možná i zachrání docela jo, živůtek. Jo, ale pokud tady nás někdo chytne nějaký tank, tak sletěl. Smoker. Hele, já si tady vezmu granátomet a zkusíme slézt po tamtom žebříku a dostat se dál k té mapě, abychom ji lidem zase ukázali. Dobře. Mohli bychom zkusit nasednout na to autíčko, protože myslím si, že pro lidi by to taky vy určitě chcete, že jo? Chcete, abychom nasedli na to autíčko. Takhle z dolů, Lukáši. Jo, počkej, to lezu zombíci. Takhle to. Já nemůžu! Tahni. Ne! Já bych tam vystřelil, ale já mám granát. Ono totiž úplně nejde, víš? Jako disky ne, stříle... ne, prosím, ne. Ne, já padám, ne. Padám. Okej, lezu dolů, lezu. Dobrý, já jsem umřel, v pohodě. Je tam ta... Fakt dobrý, je tam tank? Do prčic. Hezký. Ale jsem dole, když tak pod tím žebříkem, jo, na tom plácku, kdybyste mě chtěli oživit. Okej. Protože já jsem lez dolů, chtěl jsem zabít. Já jsem se tady seknul. Ono, na tom tankovi, že já to vidím. Jo. Já zkusím zabít. Já tě oživím. Já úplně, nehýbe se, ne? Taky. Ne, nehýbe se, ale já myslím si, že... Já tě oživím, Lukáši, to zvládnu. Já už je živej, tak bacha na něj. Už je mrtvej. Říká Smoker. Já jsem právě na něj chtěl střílet, já jsem vždycky chvilku mohl střílet, fakt ne, a pak najedou... Další tank? No super. Pak najedou, tyjo, mi to zlomilo vás a já jsem zahynul. Ne. Ne, ale je po mně asi. Dobrý, Nick leze dolů. Dobrý, Irošel leze dolů. To zvládnete? Aspoň, že jsou trošku chytřejší. No, nevím. Pokud jo, dobrý, Nick, tak nikam má tank. Dobře. Dobrý, tank spadnou nikam. Výborně. Ne, je to vyhrocené. Tak, a ty mě budeš navádět, kde seš, jo, protože já tě musím oživit. Já jsem v tom okně, protože tam, jak se slezli, tak tam jsem mezi těma mrtvolama. Aha, super. Nedané, super, ale... Počkej, tady nebyl náhodou ten? Ne. Do prčic. Au. Tomu říkám sakra vánoční atmosféra, Lukáši. Pustoles. Docela ústoles, já myslím, že diváci si zaslouží ještě jeden pokus od nás. No to určitě. Je dobře, že to je survival, takže uvidíme kam dojdem. Přesně tak, na úvod jsme představili hezky mapku a teďko hezky představujeme, jak se dá umřít. Krásně, ona ta mapa vypadá docela jednoduše, je taková roztomilá, hezká. No, ale zdání klame. Jak je rozlehlá, zdání taková opravdu klame a hodně funkční. Myslím si, že bychom měli zvážit tu střechu. Jestli na ní lézt či nelézt, jako ono se tam dá docela dobře ubránit. No, ale jakmile tam na nás pokud tam nejde charger. No, nebo někdo, tak je to v choudu. Takže kde myslíš, že bychom se měli ubránit? Co myslíš, no, mohli bychom být? Já bych byl někde u toho... V tom komínu, v tom patře. V tom patře, dobře, tak jo, tak já to a nebo na tom autíčku. Tak víš co, uděláme alespoň pár okružních jízdíček po autíčku. Zabijeme pár. A půjdeme na to, jo? Dobrá, takže, čekaj, já půjdu tady. Já tady zase rozložím tu výbušné. Se vezmu katánku. Tak, výbušné máme. Čterec. No. Už nějaký. Molotov. Taky. Si vezmu. Tak já jsem vybaven. Já taky, takže jdu dolů, asi pojď taky, protože stejně okamžitě půjdeme na to autíčko. A ještě bychom mohli ukázat ty přáníčka, co? Takže, sám to, chtěl bych postavit sněhuláka. A jsem na sněhulákovi, ze kterého se... Jo, dá dobře dostat. Jo. Tak no já jasně. Já jsem taky. A, taky jsem tady. Musíš mu skočit... Z kloboučku na klobouček. Jo, jako to jo, dolů, ale jakože... No, úplně v pohodě, a žebřík tam... Jo, tady jsou náboje a taky... Pardon. Jo, to je vejška. Tak, otevírám dveře. A,
Může to pustit, Lukáši? Můžeš, já jsem tady. Tak je puštěno? Otevři se! Sakra, kdy se otevře náš dáreček? Já myslím, že asi za chvilku. Já se vemu lítání na chviličku. Okej. Ono stejně mi to vydrželo jenom chvilku. Já vím, co si vezmu. Já si vezmu tohle. Já skočím na dáreček, tady nebude moc. Hehehe. Se otevře. Jako myslím si, že tady v tom, na tom prostranství to není úplně špatné. No dobře, tak na dáreček dokážu vlíct. Pomac! máme ho. Dobrý, tak jdeš natahovat, nebo natáhnu? Jdu natahovat. Dobře. Ty zatím přebíjej ty samopaly. Jo, kulomety, nebo... Jen co skočím dolů. Ty jo. On je tam tank? No. Dobrý. Tak čau náš týme. Můžete si to, nabíjí minigany. Oni potom střílejí sami, ty co jsou jakoby za náma, vzadu. Přesně tak. Počkej, já je tam úplně nechci jako nechávat samotný. Dobrý, na pospas tankovi, no dobře, no mají smůlu. Tak, a teď můžeme tady klátit, já se vemu tady, jestli s ním sedí. Počkej, jede to, to se nějak ovládá? Nevím o tom, že by se to ovládalo. Počkej, já tady rozbiju tyhle zombíky, ať nám potom tady nepřekáží. A mě došly náboje. Ty kráso, no pěkný. Moc tohle pěkný. Chci tohle. Je vička. Tady je vička, dobře, ta na nás asi takhle moc nemůže, co? Jsme jí dobili. Hele, a vyskočíme a zachráníme? Bude jo. Taký dobrý samatariál? No, samat, a oni to takhle zabili? To tak? Tady nějaký klid? Jo, je tady docela klídek, víš co, pohodička. Hele, tady je otevřený dárek. A je v něm nějaká lebka. Úplně nevím, jestli bych do něj chtěl skočit. Dobře, jdu do něj. Stane se nic? Ne, ono z těch dárků totiž vylezají zombíci, můžeš to vidět tam na té střeše teďko právě. Ježišmarja, já jsem se lek, co to je, a to je letící Lukáš. Pacha, boomer. O! Lící chceš boomer. Říct, Santa? Santa, jo, promiň. Promiň, Santo. Já jsem si všimnul, že tam vpravo, jak teď jsme letím autem, tak tam byl zamrzlý nějaký vchod do nějakého tunelu. Je tam zamrzlý nějaký vchod, jdeme se tam podívat? A něco tam bylo, já nevím co, Počkej, já zachráním Rochelle jenom. Jo. Protože ona je tupoučka a můžeme se tam jít podívat. Dobrá. Co je? Ne, džouky! Smetku jeden. Tak, dobrý. Rochelle, pojď ty, trum, pojď sem. Umři. Pojď sem! Tak, dobrý. Tupoučka. No, vidíš, jak to jde. Tak, jdeme tam? Jo. No. Já jsem chtěl říct teďko, že žádný tank tady není, ale nechci to zakřiknout. Tak snad ne, zatím, hele. Jo, je tady, slyším ho někde. Jo, no tak někde. Tam, za chatou. Jo, to je v pohodě, daleko je. Tak spalme do něj, co nejvíc to půjde. Sem to nedohodí. Tam na něj. No, tak já myslím, že zatím není potřeba. Dobře. Že on... Shoot the tank! Dobrý, už je po něm. Je po něm, výborně. Je tady nějaký zvířátko? To je sobík. Je vánoční sobík. Takový divný trošku, ale... Dá se... Počkej, já tady rozdělám ohnivý, jo? On se nedá zničit. Rozdělávám tady ohnivý, Lukáši. Jo, jdu se pro ně. Výborně. Škoda, já jsem myslel, že to... Tady je vysílačka. Tak možná, že proto. Třeba ožije. No, doufám. Ne, nebo to bylo to auto možná. Myslíš, že si zavoláme auto? No, ta vysílačka totiž byla... Jo, jede. Fakt jede naše auto? Ta vysílačka totiž byla i tam, kde teďka momentálně auto je. Na tom rybníce a tam taky... Tím se to taky dá zavolat, tak se... A já jsem trochu doufal, že se ožije ten zlobík. A ta autíčka nám ujíždí. Autíčka nám ujíždí, no, ale střílí, tak to je fajn. Tak já zachráním Nika. Tak, a tamhle tančík. Vylezl z krabice. Hele, ale máme... Máme rekordík, Lukáši. Fajn dáreček, vylez. Máme rekordík! Jo, trefa, pěkně. Že? To jsem hodec. No jo, hodec. Lukáši, ležím, prosím zachránit. Jo, kluci, k tobě. Tank je mrtev?
Jo. Tak to je pohodička, to bysme těch 7 minut mohli dát, ty. Ještě tady posledních pár zombíků. To bysme těch 7 minut vážně mohli dát, ale. A čo kejk, jdi do pěkně. Tak, co pak máme tady zajímavého? Ještě. Tak se měj. Náboj. A, granátomet, ten se vždycky hodí. Ale já tady teda udělám ještě druhý. Vysílačka, jedem, auto. Jo, dal jsem se náboje znova. To asi, a tamhle auto, výborně. Ne, pojď, pojď. Nikdo mi vzal lékárnu, ty jsi takový imbož. Imbož, pojď, Lukáši. Imbož, jo jo. Já jsem jí tady zahodil, že jo. Jak jsem tam dával to emo. Mm-hmm. No, mi někdo vzal, vole, ječi, kámože, ty vole. Tak, dobrý. Ježišmarja. Jo, vás tady je. To jo, no. Okej, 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 okej. Skáču do fára. Startuj, co ty na to? Jo, startuj, startuj, určitě. Startu. Já se musím vyléčit, takže já se s dovolením vyléčím. Tankík! Ujížděj! Ujížděj! Jeď dělej, auto, jeď! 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 Ne! Jedem! Jedem! On je tank tady! On stojí na našem autě! Au! Počkej, jaká jdu z auta, ale teda. No já taky! Tak jeď! Dobrčec! Počkej! Já jsem ale už šedivý, já se musím vylečit. Já jsem trochu doufal, že to aby mě dostal kamenem. Ležím, jo? Jo, jo, já vidím, já ti hnedka běhnu na pomoc. Kde je ten tank? To vůbec nevidím. Zase hulákem. Jo, bacha za tebou. Okej. Okay. On půjde po mně. No. Já ho zkusím tady. A je tady další? Ne. Já nechci. Já jsem mrtvej. Ne. Defibler, okej, okay. Okej, okay, defib. Dobrý, tenhle mrtvej a druhý je to s hulákem živý. Defibrilátor. Chce to defibrilátor. A zachránit Lukáše. Pál to po něm, pál to po něm, pravou zombíci. Jo, vy jste spal tam zrušel, paráda. Au, au, nepřijel auta. Dobrý, ale což na něm aspoň. Vánoce, jak ty Vánoce. Tahle mapa je super, já si myslím, že jako zakončení. Zakončení tohle vánočního speciálu, to myslím, že je to super. Ale přiznejme si, že já to ještě nechci končit, Lukáši. No, samozřejmě, já to nekončím, já jenom říkám, že jako nakonec. Máme 7 minut. Tady byl v krbu hořící boomer. Teda smoker, co to plácám. Kde je defibrilátor? Jo, tady, výborně. Tady. No jo. Já nechci umřít. Jak chodí po těch schodech, Lukáši? Ano? Jdu ti na pomoc. Jo jo. Tohle já nevzdávám. Já tě sleduju. Ten tank, jo, žije někde. Hej, Sáně, letěj, Sáně. Jsi to ty? Tady jedou Sáně k tobě. Sáně? Jo, bacha, tě nepřijde. A jo, ježišmar. Hele, žiju, jo, děkuju. Hele, žiju, jo, jasně, pohoda. Tak počkej. Já chci na ty sáňky, jak na ně vylíst. No, já vím jak. Co na nich? Máme přání přece, ne? Já jsem na nich vyskočil. Jo, já no, se tam dostanu pomocí přání. Já jsem vylez kopec. Tak ne, Lukáši, pomoc. Jo, já mám ale jenom, dobrý, tak jdu, no. Já mám jenom katanu, už jdu na tebe. No, jdeš na mě, to je super. Tyba, tady jsou dva tanci. Já jsem mrtvej, rychle. No, jsem mrtvej. Ne, zachráníš mě? Hunter. Ne, sáňky, já jsem chtěl vyzkoušet ty sáňky. Dámy a pánové, tohle byla tahle krásná mapa. Můžete si určitě sami zahrát, pokud se vám líbí. A my se loučíme s vámi, doufáme, že se vám vánoční speciál líbil. A mějte se krásně a užijte si svátky. A to je konec tohoto speciálu. Pevně doufáme, že se vám video líbilo, děkujeme za jeho zhlédnutí a přejeme vám krásné prožití vánočních svátků.